Dámy a pánové, vítejte u dnešního vysílání ESL Van New York 2018. Mé jméno je Jiří Banánides Johannides a je mi ctí, že se znovu můžeme vrátit s českým komentářem tohoto světového turnaje. První zápas, který budeme sledovat, FaZe Clan, a proti ním tedy NRG Esports, nebo jak jsme se dozvěděli nedávno z Twitteru, NRG Esports, správná výslovnost. Každopádně oba dva týmy, které nezvládly vstup do tohoto turnaje FaZe Clan, kteří včera prohráli z G2 Esports, no a NRG, kteří právě bohužel pro ně tedy nestačili poté na Team Liquid, ještě takhle vás tady zdravím. No a pro FaZe Clan tohle je prostě must win zápas, pokud je prohrají, musí se s turnajem rozloučit, stejně jako včera tým Fnatic, který, spoiler alert, prohrál i svůj druhý zápas v základní skupině proti týmu Natus Vincere. Co se týče tohoto zápasu, FaZe Clan je jednoznačným samozřejmě favoritem i podle kurzu na webu Šance. Pokud je vám více než 18 let, tak samozřejmě můžete s námi sázet, je to více než doporučené, neboť se na tom dají vydělat docela dobré penízky. Teď se ale můžeme vrátit zpátky do zápasu, neboť FaZe Clan prohráli své první pistolové kolo, nebo zpětně to úvodní pistolové kolo. No a od začátku jsou tedy ve velkých problémech, nicméně vzpomeňme si právě na včerejší zápas proti G2, kde na mapě Inferno také ztratili první kolo, ztratili to druhé, ale poté jich dokázali vyhrát hned 6 v řadě. Takže si nemyslím, že tohle je ještě nějaká velká komplikace, tak či onak dobrý začátek právě pro NRG, kteří včera byli soupeřem pro Team Liquid. A byť vedli 1-0 na mapě, tak nakonec celý zápas nedokázali dotáhnout do vítězného konce, bohužel pro ně tedy. A tím co FaZe, ti si poměrně pohodlně včera došli na druhé mapě, a ne na mapě Mirage pro své vítězství, ale nedokázali celou sérii ukončit právě na mapě Cash. V tomhle kole je to tedy first buy, se kterým se FaZe vydávají vstříc svému soupeři. No, vypadá to, že ale ten first buy nebude vůbec ani zdaleka úspěšný. Tady ještě Niko se snažil něco nalézt se svým deaglem, zůstává s Rainem, ale sám. Měl by samozřejmě za malou chvíli být poslán k zemi právě norský střelec. Uvidíme, zda se mu podaří odchytit alespoň Serka. A to by se mu nemělo podařit. Rain tady ještě se snaží nalézt nějaké hlavy, včera mu to s deaglem střílelo velice přesně, stejně jako teďka. Aj, tohle je nepříjemné. Je to Cerk, který se ale nakonec postaral právě o norskou hvězdu. No, ale Niko se tady ještě dokázal dojít, jeden pro Galil a také pro další fragy navíc, takže alespoň něco se podaří usejovat do dalšího kola. No a přesně s tímhle FaZe dokázali včera vyhrát proti G2 to třetí kolo, kdy se jim podařilo usejovat nějaké zbraně navíc. A podařilo se jim té otočit to celé momentum zápasu v jejich prospěch. Protože ale samozřejmě Niko by měl přehodit jednu z těchto zbraní, nakonec Deagle tedy pro sebe získává Guardian. NRG Esports se vrací samozřejmě s plným nákupem, který bude obsahovat dokonce dvě Mac desítky. NRG jsou tady moc dobře vědomi toho, že je čeká v tuto chvíli hodně slabý nákup, byť tam samozřejmě bude něco silnějšího, jako je právě ten Deagle Nika. Ale výborně, teď tady se svojí utilitou pracují právě hráči týmu NRG, Niko byť měl pouhých 44 životů, tak nakonec sebou bere alespoň Depse, nicméně je to Ethan, který se připisuje Alessinu střelců hned dvojnásobně. Niko i Rain oba dva okamžitě vymazaný, no a tohle je nakonec Serk, který pro sebe bere kill číslo 3. No a v 2v4 situaci, teď Kerrigan a Kerrigan, Guardian a Kerrigan se budou snažit tohle ještě nějakým způsobem zpomalit, asi ne úplně zastavit. Guardian nenachází nakonec žádný skillů, oni skrze ten smoke, tady by teď Breeze si měl poradit právě s Kerriganem, ale opak je pravdou. No a pozor na to, je Serk hodně nahitovaný, ale tady už jeho přítomnost Kerrigan neočekával. Bomba samozřejmě tíká a Guardian bude u smrce, neboť Fugly si na něj velice správně počíhal a NRG tedy s čistým startem do mapy Inferno za stavu 3-0 tedy. Zatím poměrně bez potíží si tady radí se svým oponentem. Prvního plného nákupu, ale Team FaZe bude mít hodně silnou zbraň a to v podobě vypadá Guardianové. Já jsem velice zvědavý, jak dopadne v celém zápase tento slovensko-bulharský souboj sniperů, neboť samozřejmě Serk je vnímán jako jeden z nejlépe hrajících sniperů na americké scéně, byť to samozřejmě není Američan, ale na to už jsme zvyklí z jiných esportových titulů, že v amerických regionech většinou bývají nejlépe hrající hráči ti z Evropy.
No právě, Serke, jeden z těch důvodů, proč Energy Esports jsou teď tak často vnímáni jako hodně silný tým, minimálně co se amerického regionu týče. Na mezinárodní úspěchy ještě zatím čekají, jistě do jisté míry, ale právě zde na ESL One New Yorku by to mohl být jeden důležitý krok pro ně, obzvláště po té, co nezvládli právě postoupit na Face It Major, což bylo vnímáno jako veliké zklamání, neboť na americký minor postoupili jako jeden z největších favoritů. Jejich cesta ale právě už na minoru skončila. No v tuhle chvíli tedy proti bývalé světové jedničce se tady perou právě Energy Esports, zatím některak špatně, ale v tomhle kole je to pro ně hodně špatné. Přeci jenom, ale je to trade jeden za jedno při náběhu na ten áčkový side. Podívejte se na Reina, který tady hodně dlouho kupoval čas právě pro rotaci. Dvojice Kerrigan a Lofmeister, ale přece jen přichází hodně pozdě, navíc žádné granáty, které by mohla Švédsko, dánská dvojice využít. No a tentokrát včera hrající právě Breeze se postaral double killem, protože tenhle side bude dobitý a jak Kerrigan, tak Lofmeister bez těch granátů nemají víceméně šanci tady uspět na tom áčkovém sajtu s tímto retakem a proto musí stáhnout své síly. Přeskupí se a budou hlavně sejovat i to vypo pro Guardiana, který s tím nenašel žádný úspěch v tomto kole. Ale uvidíme, jak se mu bude dařit v kole pátém, ve kterém Energy ale budou mít už tady čtyřbodové vedení. Tak se tady ještě hodně agresivně vydává. Pryč od té bomby, Kerrigan ale tady bude v bezpečí, stejně jako jeho švédský kolega. Ještě jednou bychom měli sledovat Breeze a jeho náběh na side. Výborně si poradil právě s Sneakem a dokázal poté usmrtit i Reina. Velice dva důležité killy a tím vlastně absolutně eliminoval obranu na tom áčkovém sajtu. Sestava Energy Esports, která vyletěla hodně vysoko v poslední době. A jsou na ní dávány mnoha očekávání. V tím zápase budou muset ukázat svoji sílu. Neboť Face samozřejmě není žádný slabý soupeř. Tentokrát to ale nebude Guardian, nicméně Olofmeister, který sám to vypulsoval, si ji ponechává. Jeden z hráčů na straně Face, který rozhodně s touhle zbraní umí zahrát. Uvidíme, co teď právě Cerk, který čeká na svoji příležitost, zatím ale nepřichází. Lofmeister šel pro aktivní pík, ale Cerk hodně defenzivní pozici zatím. Nechce riskovat. Neboť si je vědom toho, že to vypo někde na druhé straně bude. No a zatím Energy Esports především oťukávají svého soupeře a snaží se zjistit, odkud hrají s těmi silnými zbraněmi. No a nakonec Face Clan hrají rozděleně, a tedy M4 na jedné straně mapy, vypo na té druhé. Tohle chvíle ale velice nepříjemná pozice právě pro Lofmeistera. Podívejte se, jak agresivně se tady dovolil švédský hráč vidět. A to i bude stát život, tohle je free kill pro Depse. No a už je tady jenom Rain, který samozřejmě ve skoku nebude mířit přesně se svým díglem. Kerrigan a Guardian s tímhle už samozřejmě také nic neudělají. Energy Esports tady dostávají náčkový site, který už tu chvíli nebyl zas tak moc lídán. A s položením bomby je tohle kolo víceméně stvrzené. Uvidíme, zda Energy budou chtít volit ještě nějaký ten pokus. O hunt, přece jenom dobré peníze tam jsou hned na třech hráčích. Ti by teoreticky mohli jít kupředu, ale vypadá to, že raději to budou hrát safe. Přece jenom plný nákup by na straně Facecanu přišel tak či onak, tudíž není vyloženě nutné se teď snažit zabíjet soupeřící hráče, obzvláště pokud mají tu informaci o tom, že AWP nebude usavováno, bude muset být dokoupeno. Pokud vůbec. No ale Face Clan tohle samozřejmě je musí hodně, ale hodně trápit, když už pět kol v řadě v tuhle chvíli nejsou schopni vyhrát proti Energy Esports. My jsou vnímáni jako favory do tohoto zápasu, ale rozhodně bych americký tým nepodceňoval. Byť se jedná o dlouhou PL3 sérii, nikoliv o BL1, a tím spíše tady mají Face jistou výhodu. Zatím to tady pro domácí tým nevypadá vůbec špatně. Všem Face se vrací v tuhle chvíli s double up setupem. Takže nejenom Lofmeister, ale také Guardian. Budou tedy dva snipři. Právě pro Face do tohoto šestého kola, kdy Face tedy stále čekají na svůj úvodní zářez na pažbě. To Guardian, který jde pro svůj klasický pík na Mexiko, ale nebude úspěšný a to hodně rychle se tady snaží Energy vyhnat celou soupeře, zatím se jim to daří, přeci jenom Face Clan ze začátku hráli ve třech hráčích směrem k Bčkovému sajtu i proto. Tady nebyl zase tak velký tlak. No je to Serk, který tam drží ten úhel na modrou, zatímco jeho hráči už mají pod kontrolou top mid. Guardian by za malou chvíli mohl být pod příjemným tlakem, ale má tady podporu hned dvou spoluhráčů, jak Rain, tak Niko. Oba dva jsou připravení, samozřejmě. Klasické smoky dozadu.
až ke knihovně. Guardian zatím neprozrazuje svoji pozici, ani zbraň, se kterou hraje, ale nakonec to vypadá, že Energy se snaží jít právě na Bčkový side. Guardian mesuje svoji ránu. Jeho pozice je v tuhle chvíli odhalená. A hodně hluboký smoke, který tam teď přichází, ale výborně tady právě pomáhá svému sniperu Kerrigan. To by mohl být double kill pro něj a také, že bude výborná práce teď v podání in-game leadera. No ale Olofmeister se musí hodně rychle stahovat, neboť samozřejmě zbytek týmu Energy Esports už míří na ten Bčkový side. Oni vědí, že na Ačku už neuspějí. Jitine ten dopůjde jako první do přestřelky se švédským hráčem a také, že ji vyhrává. A přece jenom Bčkový side bude dobit a bomba bude v tuhle chvíli položená. Vidí se tady 3v4 situace, kdy Fugly má jen polovinu životů. Je tam ještě smoke, jsou tam dva flashe, je tam dokonce i diffusky připravený u Kerrigana, takže ten retake je rozhodně hratelný. Fugly jde agresivně dopředu, ale Kerrigan už tady pro sebe sbírá triple kill. No zatím je tedy na cestě pro Ace, Ethan si ale připisuje také jeden kill, zůstává sám, ale tohle je i triple pro reprezentanta Energy Esports. Uvidíme, co se tady znovu podaří nalézt dále, nakonec tenhle spray není optimální, dochází mu náboje v tom kalachu a Rain. Byť nemá k dispozici diffusky, tak samozřejmě tady bude mít více než dost času na to, aby bombu zneškodnil. FaceClan se konečně zapíší na scoreboard. Přežívají ve dvou hráčích, ale saveují dvě vypa. A to je dobrá zpráva, byť samozřejmě vypa nebyla zrovna těmi, nebyly ty rozhodující zbraně v tomto kole, byl to především Kerrigan se svým triple killem a poté Rain, který dokázal vyhrát ten důležitý souboj. Všenou ale Kerrigan a jeho působení skvěle tady pomáhal Guardianovi, který už byl hodně zatažený v té knihovně, byl tam pušován hned ze dvou stran zároveň a potřeboval od někoho pomoci a Kerrigan byl ve správný čas na správném místě. Tak tedy konečně FaZe se zapisují. S prvním bodem do tabulky. A mohou pokračovat v tom double up setupu, ale potřebují tohle kolo vyhrát a pokud se tak podaří, tak hlavně co nejvíce přežít, protože finanční situace na jejich straně není zrovna ta nejlepší. Uvidíme, jak se podaří využít toho double up setupu v tomhle kole. Energy Esports znovu tentokrát s velice proaktivním playem, tentokrát směrem k Ačkovému sajtu. Je to ale přece Niko, který v tomhle kole bude otevírat jako první. Ukázal nalézt Fugliho a teď tady Rain výborně počíhal právě na brýze. To jsou dva killy právě pro FaceClan, a tady Guardian neměl sebe menší šanci, ten jej vymazal, ale Debs tady vyhrává i souboj s Kerriganem, začíná se to pro Face ještě mírně komplikovat, stále Niko připravený právě na graveyardu a tohle bude jednoduchý kill pro bosenskou superstar. Debs nad polovinou životů, dostává pomalu listě napušováno dozad, ale teď už by to oba dva hráči týmu Face měli hrát hodně safe, ale oni to nebudou hrát, Debs ale musí přebít a to jej bude stát život. Už po druhé v řadě tedy prohrává jeden ze svých soubojů hráč z Energy Esports víceméně na to, že mu došly náboje. A to k tomu tak nějak patří k té hře. No ale FaZe opět přežívají ve dvou hráčích stále. Ano, vyhrané kolo, ovšem je potřeba myslet na ty finance. Je potřeba myslet na to, že ty peníze stále nejsou úplně ty nejlepší, jaké by mohly být. Ale právě stále se také daří sejovat. Tady by vypadá Niko, který v tomhle kole pro sebe sebral velice důležité killy, hlavně ten opening a poté tady to usmrcení najít, kde už to vypadalo, že by on sám mohl být poslán k zemi. Výborná práce s utilitou opět, především na banánu od týmu FaZe, kteří si dokáží pro sebe uzmout tu kontrolu, je pro ně poté velice snadné hrát ve klidně ve čtyři hráči směrem k Ačkovému sajtu, ale v tomhle kole si to nebudou moci dovolit, Kerrigan dostává nějaké hity a sám už nemá žádné granáty. Bude se muset tady stáhnout, nakonec přesně jenom volí tu rotaci až na Ačkový site, to hlavně kvůli tomu, že Olofmeister má pod kontrolou ten banán, hlavně má dispozici stále smoke, který může koupit nějaký aditivní čas, teď tady ale s hodně agresivním píkem přichází Guardian a tohle bude kill pro slovenského snipera. A znovu tady opening, jde na stranu FaZe, stejně jako i minulá dvě kola. A hodně pomalá část tuhle chvíli. Co se týče kola 8. Olofmeister netrefuje svůj flick, nemůžeme to mít úplně za zle. Těle bude pod trochu větším tlakem, bude se muset dávat pozor, dostává naflashováno. Kerrigan už se ale stihl přerotovat zpátky zpět na B-čkový site. Energy Esports ale pouze vyhnali právě hráče. FaZe jejich pozice sami se teď stekují zpět k tomu Ačku. Je připravený Fugly se svým flankem, ale stává nepříjemný molotov a tohle bude hodně velké zdržení právě pro celý postup týmu Energy.
Konec tohle bude Serk, který tohle celé povede, tentokrát bez AVPčka, v vozovkách pouze s Kalachem, prohrává svůj duel proti Nikovi a ten společně s Reinem tady zatím solidně drží defenzivu na Ačkovém sajtu. Ethan možná dokázal poslat norského hráče k zemi a Ethan pokračuje dál, tohle už je double kill pro něj. 8 sekund zbývá, tady by měla být už položená bomba, nebo už tam nezbývá moc času, nakonec Kerrigan přichází a to se mu podařilo přerušit a znovu Kerrigan se stává tím, kdo rozhoduje víceméně tohle kolo, by samozřejmě spoustu práce tam udělal především dvojce Niko a Reign, kteří koupili spoustu času pro rotaci svých spoluhráčů. Tak nakonec to byl právě Kerrigan, který se postaral o přerušení položení té bomby, což mohlo být ještě velice nepříjemné, kdyby po té energii mohli kolem té bomby hrát. Nakonec ale FaZe Clan přežívají ve velkém počtu hráčů. Když stále nemají tu optimální ekonomiku, tak už to pro ně začíná vypadat docela lépe, protože začínají vyhrávat kola poměrně s jistotou. A to samozřejmě všichni velice dobře uvítáme, především ti z vás, kteří na tomto streamu fandí, hlavně Guardianovi, věřím tomu, že většina z vás přišla právě Lacovi držet palce. Energy v tomhle kole po dlouhé době nemají tedy plný nákup, musí volit nějaký ten force. Není se čemu divit, ty peníze tam skutečně nejsou. Jediný, kdo neinvestoval ze strany Energy, byl Debs. Už je mírně zvláštní, přece jenom mohl investovat alespoň do 250, ale už je to ve finále jedno. Bude to dvojce Lofmeister společně s Kerrigan, kteří teď budou právě vození pod test. Na tom Bčkovém sajtu výborný molotov od Olofa, který hodně odřízne soupeřící tým, úplně celý tým Energy Esports se teď bude muset stáhnout. Velice nepříjemné tedy pro ně. Vidíte, co dokáže jeden dobře načasovaný molotov, teď ještě přichází dobrý flashbang, Lofmeister stále ještě nemůže stisnout spoušť, až v tuhle chvíli přichází kill na Serka. Hodně dobrý smoke, teď přichází ještě právě od Kerrigana, kterým se tak víceméně schovává. Teď se to ale Kerrigan, který získá další kill. Ovšem Lofmeister i Guardian padají k zemi, stále je tady ale Kerrigan schovaný za trojkou a to je velice nepříjemná situace právě pro Energy, kteří nemohou jít pro položení té bomby, dokud bude Kerrigan naživu. Navíc Reign a Niko už dokázali také přijít zpátky, dokázali zrotovat. Kerrigan se nakonec nechá vybejtit, ale získává kill na Faglim a tohle už by mělo být jednoduché. Nánský in-game leader pokračuje dál a tohle je dokonce quad kill pro Kerrigana, který tady zatím hraje výbornou partii. No a čtvrtý bod je připsán na stranu týmu FaZe. Ještě jednou si můžeme tady v opakovaném záběru podívat na to, jakým způsobem Kerrigan tentokrát znovu zachránil FaZe Clan. Bylo to velice nepříjemné, ale už jenom to, že tam dokázal přežít tak dlouho na tom sajtu, koupil samozřejmě spoustu času, no a právě FaZe tedy se čtvrtým bodem ve své kapse už by neměli mít žádnou potíž. Pomalu si začít nejenom dotahovat na svého soupeře, ale samozřejmě teď, když už je mají na dosah, tak téměř si dorovnat. Jeden jediný bod teď dělí oba dva aktéry našeho prvního dnešního zápasu. Eliminační zápas skupiny B. Kdo prohraje, se s turnajem rozloučí. Je to Ethan, který ale posílá k zemi právě Kerrigana. Ale na něj čeká už Guardian a tohle bude zase docela dobrý trade pro FaZe Clan. Vzhledem k dané situaci to mohlo vypadat daleko hůře. Byť 4v4 situace samozřejmě zvýhodňuje Energy, tak dobrou zprávou je, že Laco se také dokázal uchytit a projevit i v tomhle kole. Výborný flash, který letěl na červenou, dokázal tuhle chvíli odslepit jak Nika, tak Reina, ale žádný follow-up ze strany Energy tam nepřišel. Vypadá to, že ale přeci jenom budou inklinovat k tomu Ačkovému sajtu. Už mají pod kontrolou top mid, vzhledem tomu, že Niko a Reign tady hrají vedou, tak takhle tuhle část mapy musí hrát trochu pasivněji. Vychází tuhle chvíli ještě právě Hečko, které udělá spoustu poškození na Cerka. Nakonec Niko by tady mohl získat minimálně jeden kill, to se mu také podaří, chce si dojít ještě pro toho Kalacha, ale musí se schovat tom smoku. Sám má ještě více než polovinu životu, to je samozřejmě než dostatek, přichází mu na pomoc i Niko. Tedy přichází Nikovi na pomoc Guardian.
No a je to Ser, který bude poslán k zemi jako další jediný, kdo v téhle situaci dokázal získat nějaký kill pro Energy Esports, byl právě Fugly. Ten teď hledá Reina, on ví, že někde hraje v oblasti toho pitu. Nakonec ale na kill nedosáhne, ten smoke k němu už vyprchal. Guardian bude poslán k zemi, tohle je teď nepříjemné, pokud se podaří Fugly mu ještě zabít i Reina. Mohlo by tohle klidně ještě celé klačnou, přece jenom bomba by v tuhle chvíli mohla být položena. Rain totiž čeká na svého partiáka, čeká na Olofmeistra. No ale nakonec na něj čekat vůbec nemusí, neboť Fugly svůj duel s norským střelcem prohraje. A ještě se pozdrží trochu defuse té bomby, tak aby se našly všechny ty důležité zbraně. Uvidíme, za to budou ta dvě vypala. Nakonec ano, přece jenom double setup bude stále držený v rukou FaZe, kteří tak se dostávají na skóre 5-5 a 5 body v řadě. Dokázali vyrovnat zatím stav tohoto zápasu, nebo minimálně stav téhle mapy, aby byl přesnější. A ještě jenom Rain a ten jeho poslední kill, kterým tedy zajistil definitivně 5. bod pro FaZe Clan, ale díky položení bomby se Energy teď mohou s dalším plným nákupem opět vrátit v plné polní. Byť tam chybí vypol na Serkovi. Není to asi tak velká ztráta. Inferno je jedna z map, kde se dá úplně v pohodě hrát i bez AWPčka na té T-side. Opět je to Debs, který se snaží otevřít směrem k Bčku. Nic moc tady Energy zatím nemění. Přímě v posledních kolech byly kolikrát blízko k tomu. Aby se jim podařilo vyhrát kolo, až to ztroskotalo na jedné nebo druhé pozici. Tentokrát hodně ofenzivní setup od strany FaZe Clanu. No a zatím tedy stále čekáme především na první prolitou krev. V tomhle kole je to zatím hodně pomalé ze strany Energy, ale v tuhle chvíli už to budu rozbíjat směrem k tomu Bčkovému sajtu znovu. Dobrý smoke, ale Olofmeister je teď hodně zahnán do kouta. Teď tady Kerrigan ještě pro sebe se snaží získat nějaký kill. Žongloval tam s M4, USPčkem i Molotovem, ale nakonec je poslán k zemi Debs a Ethan. Každý po jednom killu, no a FaZe Clan ví, že tenhle retake by mohl být sebevraždou. Navíc podívejte se na to, i přesto, že FaZe Clan vyhráli posledních 5 kol v řadě. Nejsou tam ty finanční zásoby. Je to hlavně kvůli tomu, že se jim nedařilo přežívat v nějakém velkém počtu. Naštěstí pro ně alespoň byl usavovaný ten double upset z minulého kola, tak si mohou pouze savenout v tomhle kole. Dvě M4 a jedno vypo, to je to, co jim zbyde. A Energy Esports tedy nepouští svého soupeře do vedení a po 5 vyhraných a 5 prohraných kolech se opět oni vrací na scoreboard. No uvidíme, zda oni třeba dokončí tuhle polovinu 5 vyhranými body v řadě. Bylo by to poté pěkně rozdělené. A nakonec přichází tedy oddechový čas na straně FaZe, kteří se musí poradit. Peněz tam je dost na to dokoupení i díky tomu, že byly usavovány ty zbraně. Takže tohle by mělo být v pořádku. Otázkou je, jak samozřejmě s tímto nákupem budou FaZe úspěšní. Energy Esports, kteří vletěli hodně dobře do tohoto utkání, stejně jako do utkání s týmem Liquid, upřímně. Tak na tom, ani v tomhle zápase nejsou vůbec špatně, minimálně na té první mapě se jim zatím daří držet krok právě se svým soupeřem, který je tady docela dost favorizován. Takže jinak v tuhle chvíli se můžeme pustit zpět právě do 12. kola, které může napovědět i ostatně o tom, který z týmu bude diktovat tempo po zbytek první poloviny. Guardian se snaží jít pro ten agresivní kill, obětuje tomu ani ne 20% svého healthbaru, zase se budeme se stáhnout, nebo budeme moci se stáhnout z 15. set. Ale vypadá to, že nakonec, vzhledem tomu, že se na banánu stále nic neděje, tak FaZe Clan přemýšlí, že by to zkusili ještě jednou, tentokrát bude flashovat Olofmeister pro své dva spoluhráče a znovu to bude Guardian, který by měl jít pro ten pík. Kerrigan mu tam ještě dělá tu podporu, tohle je hodně agresivní právě ze strany FaZe, tuhle chvíli se Kerrigan vydává před, Ethan, velice snadný kill pro něj. Dobrý switch teďka ze strany Energy, neboť minule to byl právě Breeze, který nachytal Kerrigana z levé strany, no a tentokrát je to Ethan, který dobře počkal a právě přichází ze strany pravé na banánu, tedy z těch dřívek. Je to ale Guardian, který se dobře vyhýbá tomu flashy a zastřelil v tuhle chvíli Depse. Opět tedy
Výměna jeden za jednoho, stejně jako Parkour zpátky. První umírá Kerrigan a hned poté Garden dokáže tradovat tady Breeze. Teď ale získává double kill pro sebe, skvělá práce v jeho podání. Naprosto výborně. Teď zahrál reprezentant Energy Esports. Ani Niko, ani Rain tady s tím toho moc udělat nemohli. No a Guardian Solofmeistrem, co jim zbývá jiného než opět saveovat. I ten v tuhle chvíli ještě dobíhá za svými kumpány na Ačkový site, aby mohl položit tu bombu. Přestože tohle kolo mají víceméně vyhrané, tak samozřejmě Energy ještě hodně bezpečně dohrávají, tak aby se jim nic nemohlo stát. A znovu to bude pouze safe v podání Face. Guardian jeho vypo, poté čtyřka pro Lofmeistra, ale do dalšího kola Face už nebudou mít plný nákup na všech pěti hráčích. Dost možná to bude safe pro zbylé tři, a tedy pro trojici Niko, Rain a Kerrigan. Zatímco opravdu Energy tady zatím hrají více než vyrovnanou partii, dalo by se říct, že jsou do jisté míry silnějším týmem. Podívejte se, jak si tady dokonce i dovolí jít pro ty hunty. Oni sami nemají zrovna největší finanční zásoby, ale mohou si dovolit poslat tam jednoho dva hráče. Kdyby se jim výměnou za to podařilo sehnat to vipo, nebo sebrat to vipo právě z rukou Guardiana, bylo by to výhra, ale to se nakonec neděje, tak či onak. Právě tento muž a tedy Breeze se postaral o oba dva killy. Nejprve usmrcený Niko, no a poté držel ten spray dále a dále dokázal vymazat i Raina. Vypadá to celkem jednoduše, upřímně. Ale rozhodně to jednoduché není. Guardian bude právě hodně klíčovou postavou v tomhle kole, dost možná tu rozhodující pro Face. Myslím, ale svoji úvodní ránu, uvidíme, jak na tohle Energy zareagují. V tuhle chvíli mají informaci o tom, že se vipo nachází směrem káčku. Guardian stále ještě nerotuje na druhou stranu. A pak Energy pomalu listě už se dostávají právě na opačnou stranu mapy. Teď až tam Guardian přichází, to by mohlo být trochu pozdě. Zvláště pokud Kerrigan padne dříve, než se vůbec slovenský sniper dostane do akce. Kerrigan teď prozrazuje svoji pozici, no, uvidíme. Jak se nakonec Guardian zapíše, nebo přesně na tohle Energy čekají, oni samozřejmě vědí, že by Guardian měl volit svoji rotaci, ten teď půjde pro Pink z Rakví, ale jen na poslední chvíli se ještě podařilo hráčům Energy utéci. No a tak se můžeme vrátit zpět na Ačkový side. Olofmeister má dobrou pozici právě na květináčích, na té krátké, ale rychle dva killy v rychlém sledu teď právě pro Energy. Je to Niko, který se to celé ještě snaží změnit, ale to se mu nepodaří. Ten je teď ještě odchycený na druhé straně mapy a Guardian se dostává do 1v2 situace. Stále to pro slovenského hráče hratelné, uvidíme, jak moc se bude chtít do téhle akce ale pustit. Diffusky tam má, nemá sice žádný flash, žádný smoke, který by si pomohl. No, v tuhle chvíli samozřejmě o něm hráči moc dobře ví, ale Guardian prostě jde pro ty duely. Pokud by získal rychlý kill, tak by mohl ještě přemýšlet o tom klači, ale nemyslím si, že tohle je hratelné. Tady by museli především hráči Energy udělat velkou chybu. To asi bylo pravděpodobnější, než by Guardian tohle dokázal nějakým způsobem obehrát, byť samozřejmě je to velice zkušený hráč. Tuhle situaci mu úplně nepřeje štěstěna. No a bude to právě 8. bod pro Energy a zatím to opravdu vypadá, že si tady týmy rozdělí vždy po 5 kolech. Ale stále je tam držené minimálně alespoň to jedno vipo právě pro Team Face. Guardian v dalším kole znovu dostane příležitost, navíc má dost peněz na to, aby ještě to vipo někomu hodil, stále je tady nabídka toho double up setupu na stole pro Face Clan. No a nakonec to tak skutečně je. Guardian dokoupil druhé vipo, přehodil Olofmeistrovi. Sám si nechává to usavované. No a velice silný nákup znovu pro Face Clan, ale už jej potřebují využít. Nebo bylo by dobré, kdyby jej využili. Pomalu se začínají Energy dostávat do trháku a mohou tady reálně uvažovat nad polovinou 10-5 a teď tady výborně Niko, který je hodně agresivní a nakonec pouze jeden kill, ale spousta poškození. Přichází jak na Breeze, tak právě na Eatna, tohoto nakonec druhého jmenovaného stojí život po Hčku od Olofmeistra, který by tady měl si připsat i kill na Depse společně s ním, navíc odchytává i bombu a tohle není zatím vůbec dobré kolo pro Energy. Agresivní play tady zatím hrají Prime pro Face a Mícek ještě misuje svoji rádu na Ačkovém siteu. Pro bombu by se ale mohl přeci jenom Breeze dostat, protože ji získá na svá bedra. Olofmeister společně s Kerrigenem navíc opouští v tuhle chvíli prostor banánu a budou se moci stáhnout zpátky na ten site.
Brýza Sirk, který poslední dva přeživší, snaží se ještě něco vymyslet na tom banánu s Rengu Bčkovému Saitovi, nevypadá to zatím upřímně s nimi moc nadějně. Tady na ně čeká hodně dobře přichystaná dvojice právě Olofa Kerrigana, je to Olofmeister, který se připíše další kill, nemělo by to být už složité tohle kolo dokončit, obzvláště pokud Sirk ještě se bude snažit agresivně, je to ale Olof. Jeď se tady probírá, upřímně, ten tady zatím neměl zrovna povedený zápas. Do téhle chvíle měl pouze dva killy, ale quad kill v jeho podání. Teď zajišťuje šestý bod pro FaZe a stále tady mohou hrát o tu nejvíce možnou vyrovnanou polovinu. Za stavu 7-8 bychom mohli jít do druhého poločasu, vše to záleží na tom, jak se podaří oběma aktérům sehrát finální a tedy 15. bod prvního poločasu. Znovu zdobilo setupem jak také jinak, na druhé straně tady se FaZe ještě mohou dovolit i do posledního kola koupit VIPovou výhoda, tedy pro NRG eSports alespoň taková. Znovu dobré úvodní poškození, alespoň tedy na depse, když už nic. Hráč, který kolo se kolo hraje velice agresivně a vytažený právě po celou dobu. Ofensivně směrem k Bčkovému sajtu společně s Ethanem jsou hodně nepříjemní v těch opening duelech. No a nakonec to vypadá, že Energy se pomalu jistě dostanou právě na ten Bčkový side, nebo minimálně tam budou chtít vaše pěti hráči chytit, ale tady je znovu agresivní Kerrigan, měl by se tady nechat Kalacha v ruce, tohle je double kill právě pro dánského hráče a ještě s tímhle výborným smokem, jenž přichází právě od Olofmeistera si bude moci stáhnout zpátky, no a Kerrigan pokračuje dál, tohle by mělo být quad kill, nakonec je to Olofmeister, který mu ukradne ty poslední dva, ale stejně FaZeClan dokázali se ještě v závěru první poloviny zmátořit, nepovolili tedy Energy větší trhák. No a polovina, která končí za stavu 8-7, si myslím, že bude tak nějak pochutí oběma týmům, že ani jeden z nich nebude nespokojený. Naopak si myslím, že především FaZe budou asi rádi vzhledem tomu, jak to celé vypadalo, že se dokázali ještě vrátit zpátky. Jeden jediný bod rozděluje oba dva týmy. Za malou chvíli budeme pokračovat druhou polovinou. Druhá polovina nám tedy odstartovala pistolovým kolem, kterým zatím tedy FaZe i Energy si připsali už nějaké ty killy, zatím je to lépe vypadající právě pro CT side, což tedy je pro americký celek, ale Olofmeister se tady pouští do hodně dobrého tradu. Situace, kdy by měl být poslán k zemi, nakonec tedy 2-1. No a celé nás to posílá do 2-2 situace, i ten na Debs, na druhé straně Kerrigan a Guardian. Stále tedy slovensko-dánský tandem uvažuje v tuto chvíli o Ačkovém sajtu, který by měl být dobitý, ale Energy jsou tady hodně rychle připravení samozřejmě bojovat zpátky. Vidíme, jak bude nakonec položená bomba, Guardian nejspíš půjde pro plant právě na pit, ale tady pokládá právě pro svého spoluhráče a pro Kerrigana. Hodně dobrý smoke, ale nakonec Kerrigan tady ještě nachází právě kill na depse a vypadá to, že by mohlo usmrtit právě Ethana. Stále tady ten ale one shot headshot potenciál, ale ten pro sebe získává Guardian. Poslední kill tedy právě pro slovenského hráče a hlavně 8. bod pro FaZeClan. Hrané pistolové kolo teď dává zase nový nádech, novou naději evropskému uskupení. Ještě jednou Olofmeister, ale jeho double kill, upřímně trochu se štěstí možná. Měl tady být okamžitě poslán k zemi a tenhle play rozhodl o tom, že FaZeClan se dostanou k tomu Ačkovému sajtu. Že to bude úspěšné kolo. A právě Olof, který neměl zrovna nejlepší start do tohoto zápasu, se teď probírá k velkému výkonu. A on i včera byl hodně nebezpečný. On i na majoru nehrál vůbec špatně. V poslední době má opravdu jednu z těch lepších chvilek ve své kariéře. V tomhle kole se možná předvede znovu. Přece jenom je to
To ani není Forsby, tohle je Deco ze strany Energy. Pouze lepší pistole. No už tam jsou právě dva killy, v tuhle chvíli by fakt mohl být poslán k zemi ještě Debs. Společně s ním schytává tedy nějaké to poškození. Na druhé straně celou dobu čeká Serk na svoji příležitost, ale dostane odsmokováno na modré a bude se muset pokusit o nějaký sneaky smoke play. Je to fakt, kterému nakonec dochází, ale náboje. Jo, ČZT a bude se muset stáhnout se svými spoluhráči, se teď pokusí ještě trochu zatlačit na FaZe Clan. Zatlačit na ně tedy na tom sajtu s označením písmene A. Problém je v tom, že pokud se pokusí tedy hráči Energy sejovat, tak tady by na ně měl číhat Niko, ale bohužel pro něj si nevšiml Depse, kterého měl po svém levém boku, a tak tedy Deagle P250 a UMP do dalšího kola. To nevypadá vůbec špatně, dá se s tím hrát. No ale důležité je to, že právě FaZe tuhle chvíli získávají pro sebe devátý bod, vyšvihnou se do vedení poprvé vůbec v rámci první mapy celé BO3 série, a tedy v rámci mapy Inferno povedou nad svým soupeřem a tady za stavu 9-8. Se budou moci těšit z dalšího plného nákupu. Otázkou je, jak na tom budou právě Energy, kteří by měli teď jít druhý save za sebou. Možná ale Debs bude investovat do malého Kevlaru, aby s tím UMPčkem měl větší šanci, že něco trefí. Respektive, že bude mít nějaký větší sustain, tak aby právě přežil. Nicméně nakonec to bude pouze investice do utility, a tedy smoke a jedno hečko. A budou to FaZe, kteří naopak se rozlezou po celé mapě. Znovu. Budou snažit o nějaký ten opening, jak také jinak. A také samozřejmě si potřebují zčeknout zase někde, na jednom ze dvou sajtů nejedná o nějaký stack. Boť oni sami včera i na mapě Inferno byli kolikrát úspěšní se svým stackem, ať už na Ačku nebo na Bčku, proti G2 eSports. Však ty tady hraje, shoulder peekovanou s Guardianem, ale vypadá to, že v momentě, kdy spatřil slovenského hráče, tak se stáhne zpátky, navíc Guardian dává tu informaci, Arch bude odsmokován stejně. Jako knihovna. A v tuhle chvíli je to přece jenom ale stack na Ačkovém sajtu, který tady mají hráči Energy, a FaZe Clan se vydávají právě střemhla přímo tomuhle sajtu. Podá tam nějaké poškození, přichází Serk přímo z toho smoku, ale nakonec celá obrana toho Ačkového sajtu bude rozprášena. Dobře si tam hráči krede záda, nikdo nešel sám. A to znamená velice jednoduché kolo právě pro FaZe Clan. Dobře se s tím poradili, no a dostanou se na dvojitou cifru dříve než jejich soupeř. Povedou tedy 10-8, Debs by se ještě mohl klidně pokusit o nějaký exit. $600 za každý kill z toho UMPčka, to rozhodně není špatné, ale nemyslím si, že on by to UMPčko využíval do dalšího kola, i protože NRG se teď tady pustili do cesty double saveu, což znamená, že chtějí mít ten nejsilnější možný nákup hned do následujícího kola, tedy do kola 19. kde můžeme očekávat minimálně jedno AWP, a tedy pro Serka uvidíme, zda tam tedy bude double offset a podobně jako pro FaZe Clan, kteří jej využívali hodně často. Konec to bude ale právě Debs, který ještě umírá, je to Olofmeister, jak si připíše ten poslední kill. A tady přichází ten první plný nákup právě pro Team Energy. Serk by měl mít dostatek peněz na Vipo, ale bude jediným sniperem. Nejenom pro jeho tým, ale vůbec. Právě na serveru, přeci jenom FaZe Clan zatím Vipo pro sebe nevolí, Kerrigan navíc bude pokračovat se svojí MP5. Jsem zvědavý, jak on bude úspěšný, přeci jenom na straně Energy hned čtyřem hráčům chybí head armor, nebo respektive helma. Takže ten headshot potenciál s tou MP5 tam určitě bude. To by mohlo být velice nepříjemné, ale konec konců, když počítáte s tím, že proti vám hrají kalachy, tak kolikrát právě tu helmu je oželíte. Jsou to FaZe, kteří výrazně pasivněji se ale postavili k tomuhle kolu. Je to a Nikonč pro sebe vezme první kill. Debs tady přichází při pokusu zjistit nějaké informace na banánu o svoji hlavu. A Niko stále počítá s tím, že by se tady mohl nacházet ještě jeden hráč. Uvidíme, zda nakonec bude úspěšný proti Eatonovi, ale Niko ty tady plní skvěle pozici toho lurkera, získal pro sebe jeden kill, dokáže se držet dále.
Kdyby klidně mohl si připsat další kill a najít na, navíc ví, že se tam nachází ještě jeden hráč, uvidíme, zda se mu podaří připsat si kill i na Faglim, nakonec Niko tady nechává Faglimu pouhý 7 životů, nicméně to je dostatečná limitace na to, aby Face Clan mohli pokračovat s jeden káčkem sajtu, podívejte se, jak moc respektu tady Faglim musí dávat svému soupeři. Mezitím navíc i potom všem zůstává Olofmeister ještě před háčkovým sajtem, aby odchytával případné rotace. Tohle zatím pro Face vychází naprosto skvěle. Bomba by měla být tuhle chvíli položená, o to se postará Kerrigan. Olofmeister připravený v tuhle chvíli, právě na háčkovém sajtu získává první kill, nepolídal se a tím ještě pozici právě v pitu, i přesto se málem ještě dokázal otočit na brýze. Naštěstí ale pro Energy se fakt dostává k tomu vypůl, měl by být schopen jej usavovat. Vidíme, co na to Rain. Nic se vydává jako další ještě hantit. Určitě správné rozhodnutí, ale Fagli je tady na tohle připravený. Včas se dostal do pozice, aby kryl příchod z shortu. A tohle už by měli být schopni oba dva hráči Energy přežít a především alespoň tady Fagli s tím vipem. Ten už by teď ani neměl správně píkovat. Kdyby tak jen Guardian měl hečko, mohl by si tady připsat velice snadný kill a přece jenom Fagli ukazuje, že i s tím vipem mu to docela jde. Konec konců dlouhodobě sekundární sniper pro hned několik amerických týmů. No v tomhle kole ale Vipo samozřejmě přenechá primárnímu hráči s touto zbraní a tedy Serkovi. No a Niko, který za stavu 0-2 na Face It Majoru převzal roli in-game leadera, vypadá to, že mu to zůstalo do téhle chvíle. Tak tady zatím může být spokojený i se svým osobním výkonem. Face teď jednoznačně usilují o vítězství na první mapě, stavu 11-8. Zatím k ničemu nepustili svého soupeře v rámci druhé poloviny. A na to Energy odpovídají agresivním pushem právě přes apartmány, ale na tohle číhá Rain. Navíc CERK ani nestihl zareagovat, tohle jsou dva rychlé průstřely, no a Face Clan mají k dispozici volný áčkový site, tohle bude safe právě pro Energy. Ani ta M4, rozpětej ani ten Kalach, ani to Vipo nebylo k žádnému užitku americkému týmu, který se tak musí stáhnout. Bude se jovat alespoň ty silnější zbraně a hlavně ty Kevlary samozřejmě do dalšího kola, kdy to bude další plný nákup. Ale tady jde vidět ta síla Face za ten útok. Je to podobné, s čím se potýkali právě hráči G2 eSports ve včerejším utkání, kdy měli velké vedení, ale poté Face začali dotahovat. Závěr ale francouzský tým dokázal ovládnout, stejně jako posléze i celý zápas. A uvidíme zase ještě tady podaří. Aspoň Nikovi něco nalézt, výměna heček. Niko, co se poškození týče, z tohohle vychází lépe samozřejmě. I kvůli tomu, že... A nakonec tady přežívají všichni tři hráči ze strany Energy, kteří se snažili o ten save. Tak jak říkám, samozřejmě nejde o ty čezety nebo o tu P250, asi tak úplně jakože spíš o ty dva kevlary. Především najít nové samozřejmě na Faglim, na druhé straně, ale Face nejenom, že vyhráli už, nevím, snad páté kolo v řadě v tuhle chvíli. Ale hlavně dokází si stakovat tu ekonomiku. Tedy pokud to samozřejmě vezmeme i s prvním poločasem, tak už vyhráli asi 7 kol v řadě. A to je také nepříjemné, že Energy už se strašně dlouho snaží dostat také k nějakému vyhranému kolu, ale... Ne a ne, se to podařit. A ono upřímně, pokud proti vám hrají najetí hráči Face, tak se to těžko zastavuje tenhle rozjetý vlak. Vypadá to, že Energy teď využívají jeden ze svých oddechových časů, aby se znovu poradili o tom, co vlastně se pokusí změnit do dalšího kola. Double up setup a tedy nakonec to nebude Fagli, ale bude to Debs, který samozřejmě má zkušenosti s AWPčkem i například s Optic Gaming. Takže rozhodně to není volba, která by nás měla výrazně překvapit. Je to Guardian, který bude nastač jako první, ale Serk byl na to skvěle připravený a Guardian se ani neškrtl. Navíc i Debs ukazuje své schopnosti. A dva rychlé fragy právě pro Team Energy znamenají 5-3 výhodu. No a v tuhle chvíli můžeme očekávat výrazně pasivnější přístup ze strany amerického týmu. Naopak Face se teď budou muset snažit někde ještě tohle celé zvrátit.
Každý kill teď může být velice důležitý. Neboť samozřejmě ta ekonomická situace na straně Energy není stále optimální. Rain zatím na solo misi. Směrem káčkovému sajtu vypadá to, že nakonec se ale rozmyslel své původní úmysly a bude se stahovat směrem za svými spoluhráči stále. Tohle může být 3v2 push na Bčkový site a ten execute by mohl klidně hráčům face vidět, obzvláště pokud Debs nedokáže zamířit správně se svým vipem, bude odříznutý. A i ten mu tam nebude schopný nikterak pomoci. A nakonec Debs ale pokračuje dále, jak Kerrigan prohrává svůj AWP souboj, ten tady posílá své rány do smoku a získává ten blind kill právě na Reina. Olofmeister už pouze saveuje vipo, neboť v tomhle kole Face Clan rozhodně úspěšní nebudou. Devátý bod bude naopak připsán po 7 neúspěšných kolech na Control Energy. Ti tak mohou být více než spokojení. Nikoho nestrácí, double up setup jim zůstane, ale hlavně ten double up setup se vyplatil a to je pro ně hodně pozitivní zpráva. No, Lovmeister, který ještě promíchá pánvičku v kuchyni, se nakonec s vipem bude moci užít další kolo. Nebo respektive jeho tým, samozřejmě on jej přehodí Guardianovi. Energy eSport se teď ale ještě chytili, jedné z posledních možností a mohou se teď sami nakopnout ještě k nějakému tomu comebacku. No a právě tento muž, a tedy Debs, byl tím strujcem úspěchu v minulém kole. Ještě jednou, jestli to celé vlastně přihodilo, nejprve to byl Serk, který vyhrál svůj duel proti Guardianovi, byť dokázal skvěle načasovat svoji ránu do toho flashe. Tak poté Debs s dvěma rozhodnými killy na druhé straně mapy dokázal získat dostatečnou výhodu. Kuso vyhečkování, tady kdyby Debs stál na agresivnějším úhlu, tak samozřejmě přijde o svůj život, ale dokázal se stáhnout zavčasu, takže zatím jeho život není ani zdaleka ohrožen. No a je to Breeze společně s Faglim, kteří se teď ještě pokouší o nějaký proaktivnější play, ale nakonec se budou stavovat i proto, že Serk teď dostává právě zasmoukováno na tom longu, už tam nemůže tolik pomoci se svojí kontrolou, oni ztrácí tolik kontrolu nad boilerem, proto se musí stáhnout. To Alolo, který tady půjde jako první, skává jeden kill a má moc dobré povědomí o tom, že se tam nachází i Breeze. Wolfmeister tedy úspěšný ve svém úvodním duelu. No, Face Clan tedy teď z toho mohou těžit stále. Připravený Niko se svým lurkem, který by za malou chvíli už měl začít jako takový. Pokud tedy Face nemají ale v úmyslu přece jenom hitnout ten áčkový site se svým hard executem, pokud by se tak stalo, pak až Niko půjde právě dále kupředu. Vidíte se, jak Face ještě hodně zpomalují svůj postup, Ethan ale čeká právě na podobný wraparound skrze ten arch, výborně to tady ale zahrál teď Kerrigan, no a Rain si připíše tenhle kill, mezi tím už se tady může pušovat Bčkový site, kde je schovaný jenom Debs, ale nakonec to přece jenom Face ještě otočí směrem káčku, nechtějí riskovat nějaké nepříjemnosti, ale jednou nepříjemností je rozhodně dcerka Breeze a ten dokonce bere double kill a tohle kolo se začíná týmu Face rozpadat, neboť Breeze si tady připíše pro sebe i triple. A tohle se Face jednoznačně nevyplatilo, kdyby tak je přece jen věřili svému původnímu úsudku. A dokázali pušnout ten Ačkový site, pardon, Bčkový site, kde se schovával v úvozovkách pouze Debs se svým vipem. Mohlo to být všechno jinak, ale takhle Face neúspěšný ve svém útoku. Energy Sport s druhým kolem v řadě. Opět trochu stahují. Ten náskok svého soupeře. V tuhle chvíli Energy a Face dělí pouhé dva body. Guardian znovu agresivně, tentokrát stojí molotovu, zase celých 20% jeho životu obětováno za tenhle pík, ale nakonec se byl úspěšný, respektive nepřinesl nic pozitivního právě týmu Face. Olofmeister opět, stejně jako v minulém kole, se snaží otevřít Ačkovém hauzu, zase Face Clan nic víceméně nemění a není se čemu divit, oni ani nic vyloženě měnit nepotřebují. A znovu velice poklidná část tohoto 23. kola, ale nemyslím si, že Face Clan budou úspěšní s takovýmhle stylem pushy na Bčkový site, stále je tady připravený Debs s Ethanem, kteří mají hodně dobrou utilitu, především ten Molotov na Ethanovi může koupit spoustu času, ale on nakonec se k využití Molotovu nedostane. Bude to i proto, že
je v tuhle chvíli posazen právě. A ten boost na trojku. No a to je právě místo, ve kterém vás Molotov, který letí za trojku, nemůže nikterak ohrozit. Je to Ethan, který bere jeden kill a Deps musí pomoci. Každopádně tohle už je trade 2 za 2. Výborně, právě Olofmeister. S těmi dvěma fragy, bomba položená za 3v3 situace, budeme svědky dalšího retakeu. Tam spousta flashů na obou dvou stranách, především pak na straně Energy, kteří mají k dispozici ještě dva další. Molotov, dva smoky, tohle samozřejmě může být více než hratelný retake. Zvláště pokud Serk dokáže vyhrát svůj duel proti Olofmeisterovi nebo proti Guardianovi, teď ten double upset a právě v podání face na obranu tohoto sajtu může být hodně nepříjemný. Zvědavil, co se nakonec stane s tím brýzovým Molotovem, ten letí za trojku. Tak aby Olofmeister musel být vyhrán bridge a tohle nálem byl double kill právě pro Olofmeistera, Guardian se k němu přidává na zkušenosti švédského hráče. Teď zajišťují další bod týmu FaZe, přeci jenom hodně zkušeně si Olofmeister počkal na to, až právě bude moci píknout z toho Molotovu, když už NRG byli přesvědčeni, že se za trojkou nikdo nenachází, tak nejenom, že získává jeden kill, dokázal nahitovat ještě dalšího hráče. Mezitím Guardian bere kill pro sebe a 3v3 situace zvládnutá ze strany FaZe. A ti se tak mohou těšit. V tuhle chvíli zvedení 13, 10 a pouhé 3 kola. Je dělí od toho, aby vzali vedení v sérii 1-0. A celé BO3 se tak dostali do výhodnější pozice. Tentokrát Energy tedy... s velice špatným nákupem, přímě. Deps a Fugly. Vyloženě omezený nákup v jejich podání. Jeden s ČZ-tou, druhý s MP9. Stále tam jsou dvě čtyřky, stále je tam Vipo, ale Fugly okamžitě usmrcený a Breeze. Pouze jeden jediný kill tady rozhodně stačit nebude. Serk se musí stáhnout, tohle nemá šanci ubránit. Bomba samozřejmě položená v tuhle chvíli Nikem. No a 14. bod už je v tuhle chvíli jistotou právě pro FaZe. Nebo soupeřící tým. Tady hráči týmu Energy se nemohou pustit do nějakého retakeu nebo do nějakého pokusu o retake. To zkrátka dobře není v jejich silách. V tuhle chvíli tady exploduje bomba a to je samozřejmě potvrzení, že se tady tým FaZe dostává do trháku a za malou chvíli by si k němu mohli připsat vedení v sérii 1-0. Zostavu 14-10, teď možná NRG eSports jednou z posledních nákupů, nebo jednou z posledních nákupů. Zase to není optimální. Ano, Vipo Brazerka je samozřejmě super, ale věděli jste v minulém kole, že se vůbec nedostal k nějakému využití v momentě, kdy umřeli velice rychle Breeze s Fuglym. Oba dva navíc tuhle chvíli hrají s UMPčkem, budou muset jít hodně agresivně. Budou si muset nechat FaZe dojít až k ním. Na druhou stranu ani právě tým, kterém sledujeme i slovenského reprezentanta Guardiana. Na tom není finančně zrovna úplně nejlépe, takže v případě prohry by mohl přijít nějaký ten restart a ten comeback by se stále od týmu Energy ještě mohl naskytnout. To je možná všechno, ale rozhodne právě kolo 25. Olofmeister, nevím, jakou on bude mít zbraně, ale vypadá to, že by tam někde ještě měl ležet právě kalach pro něj, případně i Vipo. Přeci jenom Guardian nemá zrovna ten nejlepší spawn. A nakonec si tedy Olof bude hrát právě s kalachem, že hodně tedy mobilnější strategii teď můžeme čekat. Ze strany bývalé se to je jedničky, no a Deps půjde hodně agresivně právě na banán, co také jiného s SMGčky chcete dělat. Víte se, jak se to Nikol snaží čistit, ale bude usmrcený Ethanem. Jenže tohle by mělo pouze vypudit zbytek hráčů FaZe právě na Ačkový side, mohou vytvořit 4v2 přečíslení. Tady čeká Breeze na dobré pozici přímo za Seníkem právě se svým UMPčkem. Tady by mohlo začít hodně nepříjemně úřadovat, je to Fugly, který sbírá první kill. Respektive další kill právě pro Team Energy eSports, výborně to tady zahrál Breeze. Jeden kill sebral, dalšího hráče dokázal nahitovat, navíc Fugly je stále naživu. Zůstává už jenom a pouze Olofmeister s tímhle hodně nalomeným nákupem, to Energy zvládli téměř clean and easy. Jejich podání.
Výrazná komplikace přichází právě pro Fejska, ale ani nedokázali položit bombu, což by teď pro ně znamenalo možnost plného nákupu, to tak ale nepřichází a oni se tak budou muset spokojit v úzovkách pouze s nějakým forcem, pokud vůbec chtějí investovat. Začíná nám tedy samotná koncovka první mapy celé BO3 série a vypadá to, že ta koncovka bude ještě hodně vyrovnaná, neboť ani Face, ani Energy ještě nemají svůj osud spečetěný na této mapě. Soustředěnost našich hráčích teď bude jednoznačně potřebná. Ještě jednou se můžeme podívat, jak to se vymyslel Fugly. Výborný flashbang, tady Kerrigan vůbec nic nemohl vidět. A nakonec právě to byl Fugly společně s Breezem, který tam rozdali spoustu poškození a hlavně získali dostatek času pro tu finální rotaci. Staré dobré deko přichází v podání Vase, nějaké ty deagly tam v tuhle chvíli jsou k dispozici. To Niko, který se snažil otevřít na modré, ale tam nikdo na něj nečeká. Znovu ve se hráčí směrem k Bčkovému sajtu, v tuhle chvíli Energy. Můžeme čekat hodně poklidné kolo, ve kterém se pokusí hráči Faceconu vyřídit své protihráče svými digily, ale Rain už do tohoto kola rozhodně nezasáhne. Depsova hečko je nachází. Face jsou tak blízko vedení, ale stále ještě daleko, přece jenom dvě kola. No se to nezdá, ale kolikrát to je nepřekonatelná překážka. Niko se teď pouští do nějaký souboju, prochází celým longem a tady už by měl být odchycený výborně, stej počíval právě na Fugly, získává tenhle kill společně s nimi M4. Už bych se nedíval, kdyby ale pokračoval s tím díglem. Tady už je připravený i ten Olofmeister si nepohlídal pozici Sarche. Navíc i Kerrigan je usmrcený, neboť Serk měl správně předmířené na jeho místo. A zase to vypadá, že Energy tohle zvládnou poměrně bez potíží. A měli by se dostat na ten 12. bod. Náš tě Guardian se tady postará právě o Breeze, to se tak neděje, Niko nahitován na absolutní minimum. A je to Debs, který celé tohle kolo odstartoval killem na Reina. Jen se postará i o posledního hráče ze strany Face Clan a právě Energy. Tak tady v tuhle chvíli dostávají. Zase o krok blíže k svému soupeři. Dvě kola od toho, aby Facecard vyhráli. Dvě kola od toho, aby je Energy dorovnali na 14-14. Velice silný nákup přichází právě pro americký celek. Zatímco Faceclan na tom také nejsou vůbec špatně. Tři kalachy vypo, Galil. Omezená utilita pouze na Guardianovi, což je asi v pohodě. No, ale Guardian nedokázal využít hned svoji první příležitost, kdy se právě přeskakoval od Boileru. Dokázali tam usmrtit. Nějaké drobné poškození tady zatím právě na sniperu týmu Energy. Co se ale týmu Energy v tomhle kole daří docela dobře, je šetřit se svými granáty. Všichni hráči mají ještě po třech utilitách. Čtyři z nich jsou dokonce molotov. Jsou tam k dispozici ještě tři smoky, tohle je hodně dobré právě pro NRG. Pokud s tím dokáží správně zapracovat, měli by dostatečně odříznout Faceclan, kterým by pak nemusel zbývat zrovna moc času. Je to Fugly, který se ale dost možná pustí do prvního souboje, výborný flashbang, na který čekal. Kill mu a nakonec se přinese, ale dostává se do bezpečí. A to je myslím, že v tuhle chvíli možná je daleko větší odměna právě pro Fuglyho. A jen co to dořeknu, tak Fugly se znovu snaží agresivně. Mohl by tady překvapit, co je protihráče, další flashbang, ale na tohle je Kerrigan připravený. Serka na druhé straně mapy dokázal zlikvidovat Nika, jenže to je samozřejmě pouze Lurker. A je tady Rain, který přichází se svým killem na Breeze. Ačkový site už nehlídá vůbec nikdo, Guardian se teď možná pustí do dalšího souboje, ale vypadá to, že Energy tohle nakonec budou opouštět a nechají Face dojít na 15. bod. Nechají svému soupeři tedy tři map pointy k dispozici. A dost možná také bude ještě zajímavé sledovat, kolik hráčů ale vlastně přežije, protože každý mrtvý hráč na straně Face teď bude výraznou komplikací pro jejich finanční situaci. Tímco Debs, Ethan i Cirk tam mají nějaké ty extra drobné, aby si mohli do dalšího kola dovolit nakoupit. Ethan teď tady odchytí Kerrigana, to je více než jasné, to už je jeden hráč minus, který bude muset dokupovat stále, dokud je tam Guardian se svým VIPem, který v tuhle chvíli ale misuje, co nepříjemně.
tak je všechno v pořádku. Lofmeister nakonec přežívá i výbuch té bomby, nebo se samozřejmě schoval do pitu. 15. bod v tuhle chvíli je realitou. Energy ale pro sebe ještě mají oddechový čas a rozhodli se jeden z nich využít právě v tuhle chvíli. Právě jakmile oddechový čas vyprší, tak budeme moci sledovat návrat obou dvou týmů na herní server na mapu Inferno, která zatím vypadá, že by mohla jít ve prospěch evropského týmu FaZe Clan. Tři možnosti právě pro FaZe, aby tohle ukončili. Všem, pokud se jim nepodaří využít tenhle nákup, pak to budou mít ještě hodně těžké se s nějakým dalším vracet. Pak už by tam určitě nebylo na vypo, dobrá hečka právě v tuhle chvíli na Serka, který je limitován na téměř polovinu svých životů. Musí se i proto stáhnout. FaZe tedy zatím s hodně dobrým začátkem. Do 28. kola, kdy Guardian se znovu snaží otevřít se svým vipem, už hledá svoji další oběť. Na druhé straně ale připravený bulharský Serk. A nakonec to bude právě on, který vyhraje v tomhle duelu. Guardian nezamířil totiž přesně, byť byl rychlejší se svojí ránou. Nezáleží vždy na rychlosti, ale také na přesnosti. A v tohle chvíli je to samozřejmě potvrzené právě tím, že Serk vyhrává svůj duel proti Guardianovi. No znovu mění svoji pozici, tentokrát už je připravený právě na modré. Aby dokázal zamezit postupu svých protihráčů. Výborný molotov, který teď ještě zpomalí postup Reina. Podívejte se, jak tady Deps, aniž by to věděl, tak prováhal další skillu. Tohle je možná i trochu škoda, přeci jen Niko se teď postaral o dalšího hráče. A podívejte se na tu rotaci ze strany FaZe, kteří teď absolutně trhají Vaypool celou obranu Energy. Tady ale stojí Fugly, nicméně Rein jeho pozici právě odhalil a získává ten další kill. Tady je Deps, který získává jeden frag pro sebe a výborně to teď dokázal celé přerotovat. Serk nakonec. Přeci jenom početní výhoda byla k dispozici pro Energy, ale pozor na to. Niko a Rein stále ještě naživu. 8 životů pouze na Niko, je tohle by mělo být kill pro něj. Hele, Serk tady prováhal tuhle příležitost. No a Deps dostává se do situace 1v1, kdy Niko má jeden jediný život, má k dispozici Vipo, půjde pro Fake Plant. No a Deps na to zatím neskáče. Víme, co nyní. Nakonec to Niko zkouší ještě jednou. Vypadá to, že Deps se nakonec stane vítězem tohoto kola. Čistě na to, že dokázal být dostatečně trpělivým. Niko to nemyslel vůbec špatně, ale nakonec jeho úmysly mu nevyšly. No a tedy 13. bod připsán pro tým Energy, byť už to bylo hodně těsné. Vypadalo to hodně dobře, znovu Serk s výbornou rotací a upřímně Deps. Opět se stává hrdinou stejně jako v minulých kolech. FaZe Clan ani neměli položenou tu bombu. I proto, teď samozřejmě je tam limitace, co se peněz týče, ale Niko alespoň usavoval to vipo. Aspoň něco, s tím vipem se dá samozřejmě pracovat. Uvidíme, jak s ním bude úspěšný právě bosenský hráč, případně někdo z jeho kamarádů. Neboť nepotřebujete vyloženě Kevlar, abyste mohli být s vipem úspěšní, byť na téhle mapě to většinou bývá právě naopak. To je právě Niko, který se teď možná vyhne tomu molotovu, taky že ano, teď jde tady Ethan do prvního souboje, ale nakonec žádný život ještě nebyl odebrán. Energy jsou si vědomi vážnosti téhle situace, raději se stáhnou zpátky, oni vědí, že to vypo. Niko usavoval z minulého kola, nemají sebe menší chuť se mu teď dávat do nějakých soubojů. Ještě máme 50 sekund do konce 29. kola, kdy FaZe jediné, co mají k dispozici, je vipo v rukou Nika, který se teď ještě vrací zpátky s Jirem Káčkovým sajtu. Vypadá to, že tady snad chtějí hráči FaZe pro nějaký hodně šílený fake? Nebo nevím, jaký je smysl zatím, že Rein stále zůstává tady. S Jirem Káčkovým sajtu s bombou, ale v tuhle chvíli, kdy Kerrigan umírá, tak je jasné, že se nebude jednat právě o Ačko, nicméně o Bčko. A FaZe to zkusí právě
se spousty hráčů, ale tohle je naprosto skvělý molotov, který zabrání jakémukoliv pokusu právě ze strany FaZe. Navíc Rain dostává vymazáno a Niko bude usmrcený taktéž. Jestli ono možná nebylo lepší zvážit nějaký ten save, protože takhle tam rozhodně na vipo nebude, pokud ano, tak Guardian bude muset jít cestou Glass Cannon. A Energy jsou tady teď jeden bod od toho, aby vyrovnali na 15-15 a celý tenhle zápas, respektive tu první mapu, poslali do prodloužení. Znovu Debs a jeho výborná práce. Skutečně v posledních kolech opravdu hodně zlepšil své výkony za tu defenzivní stranu. Double up setup, se kterým přichází NRG. A nakonec přece jenom Wolfmeister získává to vipo. Protože on tam měl dost peněz. A tedy švédský hráč bude dosazen do role primárního snipera. Má hodně dobrý spawn upřímně. Mohl by si dovolit teď nějaký agresivnější pík. Uvidíme, jak moc bude chtít na sebe strhnout tu pozornost. Vypadá to, že Bčko bude finální destinace, na kterou se FaZe chtějí vydat. Pozor na to, ale Breeze hodně rychlou rotací právě skrze mety tady může odchytit na několik hráčů, získává hodně rychlý kill, ale pozor na to, FaZe Clan jsou připraveni jít na Bčkový site, ale jsou tam v kleštích. Teď se teď nemohou vydat na Bčko, to by byla sebevražda. Však jsou odhalení, je jasné, že tady už budou připraveni hráči Energy minimálně ve třech. Hlavně Breeze pokračuje dál, jeho práce je teď stěžejní právě pro Energy. Podívejte se, jak moc teď FaZe musí být obezřetní. V tom, že s tím vědomím, že Breeze je někde v jejich zádech, vždy jim může vskočit dozad, získat minimálně jeden kill a hodně tak ještě znepříjemnit právě situaci svému oponentu. Vypadá to, že Breeze bude znovu úspěšný. Tentokrát se skrze schody, skrze rampu snaží dostat dozad a tohle by mohly být klidně i dva killy pro něj. Jeden už tam je, Wolfmeister se jako další pouští do souboje, ale bude poslán k zemi. Breeze tady zatím skvělým playem a triple killem. Dost možná posílá přece jenom první mapu do prodloužení. Stále ještě Niko a Guardian to mohou nějakým způsobem obehrát, ale zatím FaZe v tomhle kole neudělali vůbec nic upřímně. Ať už se pokusili o cokoliv, tak prostě se jim v zádech objevil Breeze. Získal kill nebo více dalších. Ať už se tady bosensko-slovenské duo pokusí o cokoliv, mělo by to být víceméně jednoduchá práce. Podívejte se na to, spoustu granátů, která tam je. Guardian pro sebe možná získává kill, ale Niko v tuhle chvíli odchycený, měl by být poslán k zemi. Nakonec Niko ještě bojuje, ale tady už je kdo jiný než Breeze. Ten si dojde pro svůj quad kill, Fugly je ten, kdo mu nakonec sebere ten ace, ale myslím, že tolik mu to asi vadit nebude. My se přece jenom podíváme do toho prodloužení. FaZe Clan ani na potřetí nedokázali ukončit první mapu. No a zastavu 15-15 si tedy dáme trochu přidané hodnoty zde na Infernu, které samozřejmě dostává své reputaci, už to mapa, kde se prodloužení hraje nejvíce, snad ze všech map, které jsou v současné aktivní rotaci. Tak ani tentokrát duel mezi FaZe a NRG nikterak nezaostává v této statistice. A v tomhle kole to zatím vypadá právě pro Energy docela dobře. Fugly dobře využívá svůj molotov, ale bude nakonec poslán k zemi. Kerrigan a Rain se o něj postarali. Trade jeden za jednou, zatím docela dobrý právě pro FaZe. Wolfmeister, který tady nezačal tuhle mapu vůbec dobře, přesto se ale dokázal zlepšit v dalších kolech a teď zase začíná trochu stagnovat, ale není to samozřejmě o něm, je to víceméně celý tým FaZe Clan, který má vyloženě problém se teď dostat, jak se lidově říká, na koně, do sedla, protože Energy jsou teď tady jednoznačně u volantu a řídí tenhle zápas. FaZe Clan ale stále ještě mají k dispozici 3 smoky, 2 molotovy a 2 flashe. Vypadá to, že téměř vše teď bude použito právě na Bčkový site. Se to Debs ještě snaží samozřejmě obránit, kdo taky jiný než on. Tím na tom Bčkovém siteu hodně často úspěšný, jenže tohle byl celé pouze fake, který nakonec právě, bohužel právě pro Energy tedy
se nechal nabejtit. No a teď Niko se postaral o Breeze na Ačkovém sajtu a hádejte co? Friskovan se tady dost možná dostanou na ten 16. bod. Hned v prvním kole prodloužení, jak také jinak. Byť všichni hráči mají k dispozici 16 000 dolarů samozřejmě na začátku každého poločasu, každého prodloužení, tak v tomhle kole Energy si řekli OK, prostě jsme to nezvládli. Má cenu zbytečně riskovat další peníze a usavujeme ten double offset up. Neboť ten retake by se stejně s největší pravděpodobností nepodařil. A přece jenom se to stává skutečností. Faceclan nepouštějí do vedení svého soupeře. Samozřejmě psychicky hodně důležité. Ale tak nějak pro oba dva týmy, aby především tedy Face se udrželi. Alespoň v tom vedení, co se kol týče, neboť zatím to nevypadalo, že by zápas měli vyloženě pod kontrolou. Nebo situaci, spíše to vypadalo naopak, ale... Bylo to právě Energy, kteří znovu budou muset dotahovat. Poměrně solidní hečko, Guardian přichází o 30 životů, samozřejmě na životě ho to... která kdy ohrožuje, aspoň zatím ne. I ten společně s Depsem tentokrát se vydali aktivnější cestou. Uvidíme, zda i ten bude chtít ještě pokračovat dále, obzvláště když teď tady Serk se dokázal postarat o Guardiana. Tady už přichází finální push, Breeze tady měl trochu problém s tím usmrtit Kerrigan, ale nakonec zase výhodné trady právě pro Energy. Serk se navíc dokázal poradit solo v majstrem a pokračuje dál. Tohle je triple kill pro bulharského snipera. Dost možná si připíše i ten poslední kill, nikoliv. Niko je proti. Ale tady už dostává napušováno dozad. Je to konečně Ethan, který se dokázal propušovat skrze banána na mid. No a tedy okamžité vyrovnání ze strany Energy na 16-16. No, bitva tedy těchto dvou týmů, které, o kterých bych nikdo možná ani před několika týdny nebo měsíci neřekl, že by mohli rád vyrovnaně, že by Face měli být jednoznačným favoritem, ale Energy skutečně v posledních zápasech a hlavně v posledních týdnech výrazně zlepšili svoji hru. Serk se chytil a upřímně Breeze, který byl kolikrát nominován jako jednou z nejlepších rookie hráčů vůbec e-sportu na celém americkém kontinentu, tak ukazuje proč. Už několika minulých kolech byl tím hnacím motorem a byl tím důležitým článkem. V tomhle kole stále čekáme na první kill, byť krev už nějaká prolitá byla, na kill to nestačilo, ale zase kdo jiný než Serk by se o to měl postarat. Výborná práce v jeho podání, Rain si v tomhle kole už nezahraje. Niko se stále snaží dotírat na ten Bčkový site, má ale pojít 32 životů, nejsem si jistý, zda se úplně chce pouštět tady nějakých dalších bitev, ale vypadá to, že asi bude muset, neboť jeho spoluhráči už za ním pomalu jistě míří. A Niko tedy z 32 životy skutečně, pokud tady nedá přesný, 100% přesný prefire na Ethana, tak by měl být poslán k zemi. Je to Debs, který mu už navíc tohle chvíli pomáhá se svým vipem. Debs ale mesuje svoji úvodní ráno, to je hodně nepříjemné, stále tedy Ethan čeká na svoji příležitost a svoji příležitost do jisté míry prováhal, neboť tady už je Olofmeister. Kill pro švédského hráče, Niko v tuhle chvíli navíc dokázal Depse, pardon, poslal k zemi. Neboť ten mysnou další ze svých shotů. No a v tomhle kole už se sejovat nepůjde, je to poslední kolo první části prvního prodloužení Energy. Tady musí do toho retakeu a Breeze začíná hodně dobře, je to Guardian, ještě poslal k zemi, ale Kerrigan vrací stejnou měrou právě na Serka. No ale Fugly je také připravený bojovat a tohle rychlý double kill pro něj zůstává jenom a pouze Kerrigan. Hráč, který je velice zkušený, ale na tohle stačit nebude. Nakonec Energy berou pro sebe další bod. A dvěma koly v řadě ti otočili zatím dosavadní vývoj tohoto prodloužení. Vedou teď 17-16, samozřejmě za malou chvíli se strany prohodí. A FaceClan budou muset bránit proti svému oponentu.
To jsou tedy Energy, kteří mají momentum víceméně na své straně. A kromě toho 31. kola, kdy si Facecam připsali bod 16. tak zatím tedy v poslední době se Facecam skutečně moc nechytají. Na druhou stranu celou dobu byli v útoku, oni teď sami přejdou do ofenzivy, kde v těch plných nákupech nevypadali vůbec špatně. Především i ten double setup jim docela dobře fungoval. A není se čemu divit, že právě i teď i pro sebe volí. Samozřejmě dvojice Guardian a Olofmeister. Jsme o tom mluvili i například na Face It Major, který jsme pro vás vysílali. Pokud jste neviděli, tak záznamy samozřejmě naleznete na YouTube kanále Hitpoint.cz. Tam jsme se rozpovídali o tom, že Olofmeister dlouhou dobu byl samozřejmě hráčem týmu Fnatic a tam byl velice schopným obranářem Bčkou sajtu, obzvláště tedy ve dvojici s Crimson. Tuhle chvíli se sice netrefil úplně přesně za svého vypadu, dokázal se ještě dostat pryč, ale problém je v tom, že Kerrigan mu nikterak nepomohl, uvidíme se tady na to Olofmeister pouze jeden jediný kill v té další situaci. A nakonec tedy Ethan společně s Cerkem, poslední dva naživo, ale bomba ještě stále víceméně až na T-spawnu, proto se teď dostává Cerka, oni snad ještě půjdou na Ačkový site. Podívejte se na tuhle rotaci, tohle je skvělé od Energy Esports. Ethan tam teď sám může zaměstnat trojici hráčů, ale nesmí umřít. To by Cerka dostalo do velice nepříjemné situace, on je hráč, který má pouze vypo a tady Ethan bere ještě jeden kill pro sebe navíc. Stále FaceClan neví, že se jedná o opačný site, až teď to zjišťuje Rain. To je samozřejmě další čas navíc, který teď FaceClan ztrácí touhle rotací, ale o to rychleji se teď mohou dostat zpátky na site. Cerk si stále není jistý, že Ačkový site byl úplně opuštěný, ale vypadá to, že teď už to má potvrzené. Guardian prozrazuje svoji pozici a bude poslán k zemi NRG. Jsou teď jeden kill od dvou map pointů. A Rain padá k zemi jako další double kill i pro Cerka, stejně jako pro Vítna. 18-16 a skutečně tady FaceClan jsou jeden bod od toho, aby ztratili úvodní mapu. Byť to byli oni, kteří už na Infernu měli pro sebe tři map pointy, teď to jsou právě jejich soupeři, kteří jsou malý krůček odvedení v sérii 1-0. Ještě jednou Cerka, jeho výkon. Dobře si pohrával právě s Rainem a dobře kupoval čas i pro Ethana, který tam zahrál naprosto výborně na tom Bčkovém sajtu. No a teď Face budou muset už opravdu využít naplno potenciál svého double upsetupu. Buď už to nevypadá, že zbývají další možnosti, je to Rain, který ale přece jenom v tomhle kole otevírá. Důležitý kill právě pro norského hráče. Ještě Debs tady navolkoval do tohoto hečka, to jej stojí většinu jeho životu. Double upsetup přichází i pro T-side, hodně atypické na světové kompetitivní scéně, ale samozřejmě dá se kolem toho pracovat. To znamená to pro vás ale hodně pomalý postup po mapě. Debs už teď víceméně se ani nemůže vrátit k tomu kalachu, vzhledem tomu, kolik má životů. Kerrigan se ale postaral o Breeze i skrze tenhle smoke. A nakonec to vypadá, že přes jenom FaceClan se ještě dostanou na 17. bod. Clean and easy víceméně. Jen na základě toho, že NRG ztratili hned v úvodu jednoho hráče a nebyli schopni poté hrát celé té pětice, jak jsou zvyklí. Tak i FaceClan si teď mohou vyzkoušet, jaké to je dotahovat, když jste pod tlakem. Kolo s číslem 36 se nám tady dostává na herní server na mapě Inferno, kde Guardian umírá jako první a tohle by mohlo být docela problém, ale naštěstí pro tým FaceClan je tady stále připravený Niko, jenže Debs jej dokázal tradenout. Tady přichází Rain a získává kill aspoň na Serkovi. Je z toho 3v3 situace, kdy FaceClan půjdou do toho retakeu, Debs stále na 15 životech, mohlo by se tam někde dostat ale KVPčku, které by rozhodně využil více, vzhledem tomu, kolik má k dispozici healthbaru. A také, že právě Vipo v tuhle chvíli pro sebe bere. Není už tam téměř žádný dobrý granát, teď právě pro NRG, kromě tří flashů na druhou stranu, FaceClan mají ještě dva molotovy a dva smoky, ale Debs získává další kill. Už jenom Kerrigan a Olofmeister teď dělí NRG od toho, aby vedli série 1-0, zůstává to jenom a pouze na Olofmeisterovi a ten padá k zemi jako další. NRG to přece jenom zvládají, ze stavu 12-15 se prokousávají na stav 19-17 a berou vedení v sérii 1-0, šokují tak trochu FaceClan. No a ti to teď budou mít ještě hodně těžké, přece jenom jsme v eliminačním zápase.
FaZe Clan, kteří vyhráli poslední edici ESL One New York v roce 2017. Ty posledně vyhráli bez ztráty jedné jediné mapy. No ale jedna jediná mapa je teď také dělí o toho, aby oni sami se rozloučili po dvou BO3 sériích hned už v základních skupinách a tedy v utkání poražených celků. No a zatím to s týmem okolo Ladislava Guardian Kováče nevypadá zrovna nejlépe. Na první mapě se dlouho drželi, dlouho vedli, ale nakonec přeci jenom vše v závěru ztratili. Samozřejmě, stále je to BO3 série. Stejně jako včera NRG také vedli 1-0 proti týmu Liquid, když nebyli tak favorizovaným týmem a nakonec celou sérii ztratili. A právě ty BO3 série bývají často v tomhle zrádné, že to může vypadat, že tým prostě na to nemá nebo že je slabší, ale konec konců bylo to prodloužení. Bylo to vyrovnané a vyhrál hod o něco lepší tým. NRG měli k konci lepší i momentum. Všechno bylo na jejich straně, rozstřílel se Serk a naprosto výborně hrála především dvojice Breeze a Debs. To jsou hráči, na které já se budu těšit i na další mapě. Další mapa, která začne za malou chvíli, vy byste ji měli sledovat stále s námi na ESLHitpoint.cz. Samozřejmě, pokud se chcete dozvědět další informace, pak vám doporučím naši facebookovou skupinu CSGO eSport.cz.sk. Teď už zmiňovaná pauza, za malou chvíli pokračujeme duelem FaZe Clan a NRG eSports. Game, record, and stream without compromise on Intel Core i7. If you've been waiting for a sign to quit cable, here's one. It came from the toaster. Now you can quit cable. Switch to DirecTV for number one rated customer satisfaction over cable. More for your quitting cable thing. That's our thing. Call 1-800-DIRECTV. No matter what your passion is, soccer, rugby, racing, or esports. Become a part of the experience with the moments we deliver. Been there since the beginning. Every map, every frag, every moment. I run, but I never hide. With knowledge comes power, and power is to be wielded wisely. Which is why, as the expert, I bet with Betway. If you know CSGO, then you'll know the best way to bet on esports is with Betway, for the love of the game. Rover, here. Fetch. What are you doing? Oh, Rover. Red Bull gives you wings. The Intel Extreme Masters is headed to the Midwest this November in Chicago. Get your tickets now at iem.gg/tickets.
Fetch. What are you doing? Oh, Rover. Red Bull gives you wings. The Intel Extreme Masters is headed to the Midwest this November in Chicago. ESL One New York is brought to you in part by Intel, AT&T, DHL, MSI, Logitech G, Alienware, Betway, and PaySafeGuard. Brooklyn, Queens, Bronx, Staten Island, and of course, Manhattan, where you can find us at the Microsoft flagship store right here on this lovely piece of land known as Manhattan. Of course, the battle wages on right now. It does look like Energy will be taking the first map over FaZe Clan, a heavy favorite, and perhaps even, one might say, running the show here. Not necessarily what has happened to them. Guys, let's talk about why on earth FaZe looks just as disjointed as they do. I don't think they do. I don't think they look disjointed at all. I'm sorry. I know we were liking like a negative narrative around this team, but the fact of the matter is FaZe with all their star power have to still play as a unit. It's not like they have one guy who can just run away with it while everyone else has structure. They'll have to make this work. And in a map like Inferno where it's a lot more structured, it's hard to have those players just stand up and be counted round and round again. If you look statistically speaking, Guardian had not very many kills, but he had to rotate towards that B bomb site on the city side a lot of the time. And when you're that link player, you know, you're playing over towards the arch side of the map, it's not easy to have a lot of impact. You reflect to the player on the other side of things who has his direct role, Cirque. Cirque did find a lot of impact, had 15 AWP kills, had 6 opening kills in that game. So he was able to get it done, whereas I guess if, like, from this map alone, the direct comparison would be Nico, who was finding the opening kills and getting that dirty work done for FaZe. And even a guy like Cirque, only boistering, you know, some just below 60 ADR, still definitely did his part in this matchup. A lot of impact from Cirque. Yeah, absolutely. I think it was very important for Cirque. Yes, he had a rather quiet regulation, I would say, but he really popped off in the overtime. Yes. And that is very important because in the overtime, all the tactics that go a little bit out the window, the in-game leader, they have to figure out solutions. And when you have an AWPer who is able to get entry frags, that makes life so much easier for you. For me, the key to this was Banana. Not in the sense that, you know, it was always won or lost on that B bomb site, but it was the fight for that. In the first half, you saw how difficult it was for FaZe to establish control there. They actually got beaten on that bomb site a little bit too much, and you could see what Carrigan or whoever was calling was trying to do. Having 3 men over there, they were doing late takes. They just weren't able to get it working until overtime. They made it work one round, but the thing was, the next round they did a 3-man stack again, and you saw FaZe Clan head over towards A. Guardian missed that shot over towards Quad, got chased down. Nico made one. He dinked the guy coming around from the wrap side, but it wasn't enough. You know, having to retake that bomb site, or having to retake either of these bomb site, is super difficult. So the mind game of stacking 3 towards B, going for map control in that element, I think that was the mind game that ended up winning and losing the game here for FaZe and NRG exclusively. I mean, it certainly is a weird position for FaZe Clan, right? Because there's all this speculation around who's actually driving this ship. Like, who is at the helm right now? I wish we could tell you. I think, you know, you'd have to say that maybe by committee more so. I think, you know, they've been, whether Carrigan chose to step down from the in-game leadership role or whether they chose to take it away from him due to whatever reason, I think they need his input, and I think they know that. There's no reason that Nico can't call Carrigan's strategies and then Carrigan makes adjustments or makes calls on things. You could see that they started off relatively flat, but then as the camera was on them more and more and the game got looked like it was in FaZe's favor, they were starting to laugh and have a bit more fun. I think in terms of the narrative of this tournament,
all the teams here are quite good. The only two who I would have said coming into this wouldn't make an impact or make many frags would be Fnatic or G2, and G2 have already surprised. So I didn't expect this to be a breeze for FaZe. Well, I see what you did there. That wasn't bad. Not bad at all. Almost like Daps here on Inferno, where they do topple FaZe 19-17. We do have a chance to hear what Banks and him had to say. Let's go check it out. That's right, guys. I'm joined by NRG's Daps. Now, you guys, taking the first map, it did go to overtime. But the first thing I wanted to ask you was kind of why you didn't go for the overpass pick and the reasoning behind the Inferno. I think the research we sort of did pointed towards them being a little weaker on Inferno as opposed to overpass. And even though overpass is considered our best map, we're still very confident on Inferno. Now, you guys have been kind of wrecking FaZe all over the place. You're doing pretty well in general. Coming into this matchup, you guys, we can hear you in the background, just sounding very confident, calm, cool, and collected. Is it all kind of going your way at the moment? You feeling like you can edge this out? I wouldn't say it was all going our way. I think Inferno was more of a struggle from our part. We had pretty bad communication earlier in the half. The first half, we threw away a lot of rounds. I think it'll be close still. I don't think we're just going to like win 2-0 easily. Mirage is definitely, I think, their best map. And then yesterday we got blown out on Mirage. So hopefully we can have a better performance today. Now, what do you think is the key thing that you guys are going to need to try and take this series going forward? A pistol round. Our T-side Mirage struggles a lot when we don't win pistol. That was shown yesterday versus Liquid. We got reset three times versus Liquid. So I think if we just get a good start on Mirage, we can take it. Well, hopefully you get the momentum, and good luck throughout the rest of the game, man. Thank you. So, Stunner, one of the things I was observing and looking at was when I was in the back lines, I saw that the FaZe guys didn't look kind of on point as what you expect, maybe not as motivated as we've seen them in the past. And I also noticed that actually the calling is definitely split between Karrigan and Nico, but it's a bit awkward at times. Now, we've seen them do it in the past, but I'm sure you guys have got some further thoughts on that. Yeah, I think it's a truly awkward situation to find yourself in, regardless of who's calling the shots right there. Maniac, what's your take on what you heard? Well, I was just thinking about this committee situation with the Ingham leadership apparently split between Karrigan and Nico. Here's the thing. It can work when things go well. It's very easy. You win the rounds. You can just pay off of each round that you're winning. You don't really need a solution. But what happens when things get rough? This is where you're supposed to have a voice that you believe in, you trust in everyone, want to do the same plan. If it's going to be two people deciding and the round is really close and Nico says, I think we should play A, Karrigan says, I think we should play B, how do you manage that? That's where it becomes very complicated. Who makes that bottom line absolutely. Decision? Robin's not here, is he? I didn't see him standing behind the team because he just had his second child. So I assume he's gone home to kind of, you know, maybe enjoy that moment with his wife, which he wasn't able to do during the major. So the coach element isn't there either. So they're just doing it with the five guys they have in the server. Now, we need to kind of highlight some other factors here. And these aren't necessarily ones that translate if you were just watching in-game. But we're all humans and we all understand that, like, hey, this event, right, coming out of the major, the prestige and stuff early isn't going to be there. You know, FaZe are a playoff team. So they're like, we just go through the paces and we get to the playoffs. But right now, you know, they need to kind of get that fire in the belly. And I think that was a really good performance from them on the first map. They probably should have taken it. Well, the fire is over. The Inferno is over. And now we will switch over to Mirage. This is going to be FaZe's pick. So could perhaps they have something up their sleeve and this unfolds just a little bit differently. Well, it's a similar script to yesterday for NRG in the sense of the first map being their choice. They barely won in overtime. That happened against Liquid. That's happened again now. But they played Mirage as the third map against Liquid. And Liquid absolutely destroyed them 16-4. So I'm going to say that FaZe are just as good on Mirage as a team like Liquid. And I didn't really see a lot that was offered from NRG yesterday. They were being dictated to, and I'm not sure how they can deal with that. Well, I think it is just about time to deal with things. Ethan said before this matchup, knocking out FaZe in around an hour, looking forward to a good match, and they have certainly the position to do it now. NRG versus FaZe, and what could be the final map for either of these teams. Take it away, Henry G and Zedekus. Jsme zpátky v zápase mezi NRG Esports a FaZe Clan, kde to zatím právě s evropským uskupením nevypadá zrovna dobře a nejenom proto, že prohrávají v sérii 1-0 i v tomhle pistolovém kole. Je to Breeze, který tady zatím není zrovna vánek, tohle je spíše vichřice v jeho podání.
No, tenhle ten Orkán už má tady připsáno dokonce quad kill a poslední, kdo si připíše právě frak na straně Energy, bude nakonec Ethan. No a tady FaZe Clan. Pozor, pozor, oni tady prohrávají v sérii 1-0 a pokud prohrají i tuhle mapu, jsou pryč z turnaje. A Guardian nedovrší svůj zlatý hattrick, co se ESL na New Yorku týče. Ale stejně, myslím, že FaZe Clan jsou jeden z těch týmů, který samozřejmě ano, jednoznačně sem přijeli vyhrát, jednoznačně si přijeli pro další bod do Intel Grand Slamu, ale také jsou jeden z týmů, který je zklamaný po tom, že se jim nepovedlo vyhrát Face It Wager, takže dá se do jisté míry pochopit, že třeba neuvidíme FaZe Clan úplně ve 100% formě. Nicméně Energy Esports rozhodně není tým, který by měl tolik zatápět. Na druhou stranu, první mapa 19-17, teď je to jenom 1-0, nedělejme ukvapené závěry. Stále je to mapa Mirage, mapa, na které FaZe Clan mají masivní win rate. Je to jedna z jejich nejlepších map, možná přímo úplně ta nejlepší. Takže samozřejmě šance tu stále je. Uvidíme, jak se podaří právě v tomhle Forcebuy uspět. Kerrigan začíná zrovna špatně, byť v tomhle kole už byl k zemi poslán právě Lofmeister, tak Kerrigan si připíše další kill. Paradoxně Kerrigan je tady snad nejlépe hrajícím hráčem zatím ze strany FaZe. Dva rychlé killy v rychlém sledu. Kerrigan si tady málo ještě připsal kill na Heatnovi. Přeci jenom Breeze byl hodně nahitován v průběhu tohoto kola. Podívejte se na to, tenhle Forcebuy s tím funguje naprosto výborně. Právě pro FaZe Clan. Konec Guardian usmrcený, ale to je trochu problém. Já si nejsem jistý, jestli Guardian, tedy pardon Guardian, nejsem si jistý, kdo z hráčů to udělal. Mám pocit, že vím, proč Guardian se snažil dostat do těchto míst, neboť tam je spadená bomba stále, ale 40 sekund ještě. Právě pro tým FaZe Clan tady ale zbrojí rotací Breeze, jenže nedokázal usmrtit Traina. Dva životy nechal norskému hráči a sám stejný počet měl. Tohle je trocha smůly právě i pro Breeze. Nakonec ale je to Debs, který zůstává v 1v2 situaci. Což je o to, když se potká s Rainem, tak ten asi padne hnedka. A co na to Kerrigan? Ten zase nemá head armor, tohle je víc než hratelné pro Debse, který především na konci té první mapy měl výrazně zlepšený výkon. Kerrigan a Rain. Tedy 1v2 situaci a podívejte se na to, tohle je to, o čem mluvím, absence head armoru. A i na tu strašidlovou vzdálenost nakonec. Kerrigan padá k zemi, ale Rain to dokázal tradenout. No a FaZe Clan tedy vyrovnávají na 1-1 s úspěšným Forcebuyem. V tuhle chvíli přichází a především Kerrigan, který se o to postaral dvěma deagly. Ještě jednou kill číslo 1. No a hned poté kill číslo 2 na CT spawnu. No a vyrovnání přichází tedy v zápětí. Stejnou měrou teď ale mohou samozřejmě oplatit i Energy. 4 deagly a 1 ČZ-ta. Rozhodně to není žádný špatný nákup, to spíše naopak. Ale na druhou stranu, jsou tam kalachy, je tam dokonce MP5 pro Kerrigana, je tam scout pro Guardiana. No zatím tedy bez úspěchu, co se týče killů v tomhle kole. Ať už pro jeden nebo pro druhý tým. Pomalu jistě se FaZe Clan dostávají ke kontrole midu, která je stěžejní, pokud chcete hitnout jeden ze dvou sajtů. Takže Kerrigan bude jako první znovu poslán na stage, byť to je jeden zrovna z těch hráčů, kterého byste nečekali. Úplně na pozici entry fragera v tomhle kole je to trochu jinak, přece on má tu MP5 konce, chce dostat na tu krátkou vzdálenost. No a podívejte se na to, smoky a flashe už létají na ten Bčkový side, dobrý molotov od Debse, který by měl koupit čas, ale Lofmeister se skrz něj dostal téměř se plnými životy. No a právě Breeze a Fugly. Teď pardon, Breeze a Debs samozřejmě, to teď budou mít hodně těžké, nakonec ale je to Debs, který bere první kill a Breeze, tak to je double kill pro Breeze. Až teď jej dokázal Niko konečně poslat k zemi, ale tohle je možná až moc napáchané škody. Mezitím ale Niko pokračuje dál, tady Guardian se ještě stará právě o Fuglyho. Celé nás to dostává do situace 2v2, početní výhoda by byla už tuhle chvíli na straně FaZe Clanu, poté co Guardian zabil Ethana. A byť ani Niko, ani Guardian neměli zrovna moc životů, nakonec to dokázali ještě ustřílet. A Energy Esports tedy nedokázali to kolo dokončit vítězně. A v kole číslo 4, kde FaZe Clan vedou tedy 2-1, uvidíme čisté eko. Tedy dobře, Breeze má pro sebe P250, to je jediná
investice, se kterou přichází. Ale prosto ukázkový právě. Execute na ten náčkový side přichází ze strany FaZe. Tady ale bude první kill pro Itna. S tímhle nemohl Kerrigan víceméně nic moc dělat. Dobrý boost přišel právě skrze ten smoke. A Rain je další, kdo se dostává do akce. Stále bomba není na sajtu, až tuhle chvíli s ním přichází právě Olofmeister. A měl by právě v tuhle chvíli bombu položit, nicméně další hity tam přicházejí, jenže Niko je ten, kdo to začíná celé čistit. Další dvě rychlé hlavy právě pro bosenskou superstar. Fagli konečně tady Nika dokázal utišit, ale tady Rain posílá k zemi hned dvojici hráčů. Třetí bod. Je tedy připsán na konto FaZe, ale hlavně Energy se teď dostávají k dalšímu podnému nákupu, byť Ser, který má. Sice Vipo, ale bude to Glass Cannon, takže zase je tam nějaká ta limitace. Na druhou stranu jenom jedno jediné hečko, které mají k dispozici hráči FaZe, asi tolik neohrozí právě hečka, ale naopak teď tady hodně ohrozil Nika, ten je okamžitě vymazaný z tohoto kola. Serk navíc pokračuje, dokázal navázat tady skillem na Guardiana. A zatím výborný vstup právě od Energy, kteří s limitovanou utilitou si teď vypracovali početní výhodu, na které mohou stavět. A hodně nepříjemná komplikace právě pro FaZe, podívejte se na Reina. Má tady výbornou pozici a Fagli o něm nemá sebe menší tušení. Tohle by klidně mohl být double kill. Uvidíme, co teď tady Rain dokáže nalézt. Tohle by klidně mohl být double pro něj a také, že bude výborná práce podání Raina, ale najít na už byl krátký. Přesto ale tohle je naděje právě pro FaZe, kterou tady ale dost možná ukončí Debs. Jediný, kdo zůstává naživu, je v tuhle chvíli Kerrigan, kterého tuším Debs slyšel. A Kerrigan se při nejhorším teď už tady prozradil svým flashem. Dostal by se ale na site a bombu by měl být schopen položit tomu ještě hráči. Týmu Energy dovolí. No, Kerrigan teď ještě právě nachází pozici, kde se snažil se odříznout tím molotovem, ale to se mu nepodařilo. No a nakonec tady bomba bude zneškodněna. A Energy Esports opět tedy zase stáhnou trochu to manko, dotáhnou se alespoň na rozdíl jednoho jediného bodu. A pro FaZe tady alespoň dobře, že se jim podařilo položit tu bombu, byť stejně tam není zase tolik finančních zásob a ten hned na třech hráčích to není úplně optimální, byť Rain a Olofmeister by mohli nakoupit, spíše to dopadne tak, že právě tito dva hráči budou schopni rozhodit nějaké ty silnější pistole. Ta dokonce přichází i oddechový čas ze strany FaZe, aby se přesně o tomto poradili. Ty líkly už tam létají pro celý tým víceméně. A už jsme mohli vidět, že právě s těmi Deagly to tady FaZeCon rozhodně umí roztočit. Koně by se to mohlo podařit znovu, obzvláště pokud tam ještě přijde nějaká aditivní utilita, což se zatím tedy neděje, ale ani to tak nebude. Olofmeister se ještě dovolili Kevlar. Staré dobré deko opět tady v podání FaZe. Můžeme se těšit na pokusy o nějaké pěkné jedničky. Samozřejmě ta individuální kvalita tu na straně FaZe nemůže nikdo zpochybňovat upřímně. Ale zatím hodně pomalé. Od obou dvou stran. Když se prostě hraje na ty píky. FaZe se chtějí dostat do těch výhodných úhlů. Niko si teď ještě doje pro ten boost nakrátko a nenachází zatím žádného protihráče. Škoda, že tohle hečko neletělo trochu dále. Mohlo být hodně nepříjemné. Nakonec ale tady item přichází s dobrým double killem a mohl by si klidně poradit i s Olofmeisterem, protože tohle hečko může udělat spoustu poškození. Nakonec na 25 životech končí švédská hvězda. No ale Kerrigan stejně jako pár kol zpátky si poradil s Faglim na úplně té stejné pozici. Téměř úplně identická situace. No ale tentokrát bude chybět kill právě z toho CT spawnu, jenže je tady Guardian a je tady Olofmeister. Každý ještě po jednom killu. Začínají ještě nepříjemně zatápět, dostávají se navíc ke zbraním Guardian, teď třeba s Kalachem. No a Guardian se teď ještě dostává dobrým momentem právě do ledru. Společně by teď tady měli svaknout. Depse na tom bečkovém sajtu, ale vypadá to, že ten je na něco takového připravený. Olofmeister teď aniž by věděl,
Teď byl opravdu kousek od killu, ale nakonec on sám byl právě prozrazený. No a je to Debs, který se teď tady dostává do hodně příjemné situace, kdy si může pohrávat s Guardianem, kupovat čas právě pro rotaci svého spoluhráče. A podívejte se, jak tohle Debs hraje zkušeně, pouze se schovává, tak aby Guardian nemohl zabít. A zároveň, aby Guardian měl tu nevýhodnou pozici. Nakonec toho vypadá, že Laco bude muset jít do hodně aktivních píků. A podívejte se, jak si tady s ním sněle hrají, jak na kočku a na myš. Hráči týmu Energy Esports a nakonec to dokázali utancovat. A Debs je ten, kdo bude ten poslední kill, Energy vyrovnávají na 3-3, nedovolí Face Clanu je překvapit ještě s něj nějakým dalším forcem nebo deckem. No a v kole sedmém, kdy uvidíme po dlouhé době se dva plné nákupy proti sobě, začínají Energy Esports znovu trochu navyšovat tu agresi. Je to Fugly, který se trejdne jeden za jednoho, což není úplně optimální. Krikenovi tam ale zůstává polovina životu, takže do jisté míry se to dá brát jako výhodný trade. A Face Clan jsou tady zatím docela držení zkrátka, upřímně Energy se daří zounit svého oponenta. Který se tak tedy hodně těžko získává nějaký ten map control a Energy ukazují, že rozhodně se s Face Clan mohou měřit. Znovu vidíme Nika v jeho víceméně oblíbené pozici. Lurkuje směrem k paláci. Není to něco, co by nás mělo překvapit. Na druhou stranu je to i tak často hraná pozice, že i právě Energy by to měli nějakým způsobem mít započítané a podívejte se na pozici Depse. Přesně počítá s tímhle, jenže zase netrefuje svoji ránu. Trochu nepříjemné, podívejte se na Kniko. Skvěle. Se tady dokáže napozicovat, snaží se ještě vyhnat právě Breeze z jeho komfortní zóny a nakonec je to právě Breeze, který vyhrává svůj duel proti Nikovi. Sám se tím musí stáhnout, schovává se mezi těmi dvěma smoky a získává kill číslo dvě. No a Breeze je tady jednoznačně zatím nejlépe hrajícím hráčem na straně Energy Esports společně s Eatonem. Se tady víceméně sami starají o tohle kolo. Jediný, kdo zůstává naživu, jenom a pouze Guardian. Zatím hodně kvalitní představení od amerického celku. FaceCon jsou tady pod hodně velkým tlakem. A v téhle sérii to s ním nevypadá zrovna dvakrát dobře na to, jak byli favorizováni do tohoto zápasu. Na to, jak moc se jim věřilo. Tak zatím tady nepotvrzují své papírové předpoklady, naopak právě Energy jsou ti, kteří dokáží držet krok se svým oponentem a dokonce i v některých případech vypadají silněji. Samozřejmě v tuhle chvíli tady taktická oddechová pauza. Za malou chvíli budeme se pokračovat v zápase. Za malou chvíli by nám tedy měl už dechový čas skončit, nebo nám spíše tedy týmu Face. Ještě jednou se ale můžeme právě podívat na to, jak Breeze tady zatočil hned dvojicí hráčů. No, upřímně, tenhle hráč mě začíná hodně zajímat. Neboť vypadá to, že on bude jedním z těch tahounů. Ne, že by to o něm nebylo známo, a ne, že by neměl zrovna dobré výsledky. Už i v minulých turnajích, na minulých turnajích a minulých zápasech. Ale na tomhle turnaji se zatím prezentuje hodně kvalitním výkonem. No a podívejte se na to poškození z těch granátů, které tam teď přiletělo. Guardian pod polovinou životu. Olofmeister také schytal nějaké to poškození, ale Debs přímě na to, jak tady zatím hraje dobře, tak spoustu dobrých killů misuje, ale teď to naopak je schopen nahradit právě podobnou situací, jenže Guardian i Olofmeister každý po jednom killu. Olofmeister chce pokračovat dál, ale tohle už si Depp samozřejmě pohlídá, víc ta bomba je spadená až za zkouš, až za tím smokem. Takže stále se pro ní Face nemohou úplně pořádně vydat, je tady ale Niko, a ten je těsně vedle, teď nedokázal zamířit na hlavu svého oponenta. Depp tady počítá právě
s podobným pushem, ale podívejte se, kolik poškození tam Niko je schopen napáchat svému soupeři, přesto to na kill nestačí. Samozřejmě, já by přijít pomalu, jestli nějaká ta rotace a tu za malou chvíli by měl zvolit Fugly. Niko se ještě dostává ke Kalachu, stejně jako Guardian, který má dispozici tady Vipo. Bych se nedělal, kdyby nakonec si tyto dozbraně prohodili, nakonec je to Ethan, který dokázal zabít Nika, ale ta bomba byla položena, Guardian teď okolo toho může nějakým způsobem hrát. Není tam žádný molotov, který by je mohl vyhnat, ale Guardian a pozice by měla být známá, nakonec ale Guardian přesto pro sebe získává jeden kill a ještě zůstává v pozici proti dvěma hráčům. 47 životů, žádný granát, se který může pracovat, pouze Vipo. A jeho vražený instinkt, to je vše, co máte k dispozici. Pokus o double peak, ale nevychází, jenže Guardian si zatím dokázal poradit se všemi hráči a zbývá už jenom poslední. A finální boss navíc teď i ten prozrazuje svoji pozici a tohle by mohl být jedna věc říkáš pro Guardiana také, že bude naprosto famózně zahráno. Od slovenského rodáka. A ukazuje, že stále má co nabídnout samozřejmě. Světové scéně naprosto výborně si teď tady poradil se všemi třemi protihráči. FaceCon. Hlavně díky němu vyrovnávají na 4-4 ještě jednou tedy. Všechny tři fragy v 1v3 situaci od Guardiana. Výborné pozicování, dobře si pohrával se svým oponentem. Dokonce Quickscope ještě stihl na ten poslední kill. Co dodat více? Laco je prostě extra klasa a tentokrát to skvěle ukázal. No v tomhle kole zase FaceClan čelí nějakému tomu slabšímu nákupu. Je to ale Cerk, který zbere aspoň jeden kill pro sebe. Scouty začíná být hodně nepříjemný v jeho rukou. Je to ale přece jenom Rain, jenže dokázal v tuhle chvíli okamžitě tradenout. On drží kontrolu právě na celou oblastí Kina. Guardian si také připíše jeden kill. Samozřejmě po tom minulém kole je hodně hladový. Jde vidět, že si je schopen jít i pro další killy. FaceClan jsou tady ale více než bezpečně. V tuhle chvíli už na pátém bodu. Opět povedou, no, pak tedy Energy, kteří minulé kolo do jisté míry by se dalo říct si ztratili, přeci jenom 3v1 situace se většinou mají vyhrávat. Teď je to může ještě trochu znepříjemnit jejich postup celou sérií a obecně i druhou mapou. Nakonec tady bomba exploduje, což samozřejmě je jasné. Tady Energy neměli sebe menší šance, jak by tohle mohli retakenout. Peněz tam ale teď mají dost, měl by přijít plný nákup. Mohl by to být klidně i double up setup, i když Debs tady má usilovaný ten scout, ale otázkou je, zda s ním bude chtít pokračovat. Přeci jen ta zbraň, která má hojné využití, je to konec konců stále sniper. Navíc Debs tam má k dispozici své spoluhráče, kteří mohou případné nahitované targety samozřejmě poslat k zemi. Se na téhle mapě zatím úplně ale neprojevuje právě tento hráč, a tedy bulharský sniper Cerk. Na toho tady zatím hodně čekám. A možná i dost tak trochu i hráči Energy na ně čekají. Dobrý flashbang a tady hned dva hráči jsou úplně slepí. Nakonec jenom jeden kill pro sebe bere Ethan. Dobře si uvědomil, že není třeba overpeakovat a zbytečně se dále zdržovat. Na této pozici Ethan teď ještě bude vyhnán spod paláce. A FaceClan stále více než reálně přemýšlí o tom Ačkovém sajtu, tam se ale teď v tuhle chvíli potkává Kerrigan právě s Fuglym a je to dánský hráč, který padá k zemi. Energy Esports už mají výhodu dvou hráčů, zatím na Ačkovém sajtu více než solidní obrana. A podívejte se, jak zkušeně tohle hraje i Fugly, zabíjí hráče, ale nejde dál s tím pushem, opět se stáhne. Pouze drží tu informaci o tom. A i ten teď tady schytává nepříjemné poškození od Nika skrze ten dřevěný panel skrze balkon, ale nakonec by měl být bezpečí. Ještě tady bejtí právě vzniká další střely, ale on ví, že nemůže jít do toho plného píku, že by tam už na něj někdo mohl čekat. Mezitím jeho spoluhráči se snaží nalézt cestu z tý spawnu pryč, že na ně stále tedy čeká i Fugly. A ten nakonec padá k zemi jako další, je z toho 3v3 situace a FaceClan stále se mohou klidně vydat i na Bčkový side, by chtěli. Teď budou muset řešit i hráči Energy Esports. Ale vypadá to, že Face přeci jenom budou inklinovat zpět směrem k Ačku, neboť Debs nikoho na Bčku zatím nemá. Tohle je ale hodně zajímavý setup, nakonec to Cerk, který získá další kill, a Breeze také jeden. Ustává už jenom a pouze Niko a ten bude poslán k zemi taktéž. Energy Esports okamžitě
vrací svému soupeři porážku z minulého kola, teď už tedy z předminulého kola, vyrovnávají na 5-5. Naprosto výborně hrající obrana, tedy nebo takhle. Samozřejmě z komplexního úhlu pohledu to není zase tak skvělé, ale když se podíváte na papírové předpoklady a také na to, že G2 eSports včera prohráli 5-16 na mapě Mirage proti FaZe, tak NRG tady zatím skutečně nehrají vůbec, ale vůbec špatnou partii. Klidně by mohli pomýšlet na vítězství, Cirk se tady trochu zbrzdil, ale tohle by měl být okamžitý trade. Nakonec to vypadá, že Cirk pro sebe získá ten double kill. Skvělá práce v jeho podání. No a hned dva hráči jsou minus, Olofmeister také v tomhle kole nic neudělá, jenom Garhill někoho zabíjí a Energy si okamžitě připíší šestý bod. A skvělá práce teď od Cirka, měli bychom to vidět ještě jednou z toho opakovaného záběru. Jak agresivně si dovolil jít do toho konektoru, byť se tam trochu zasekl ve svém skoku právě o strop. Nakonec získává ten kill, dokázal se ještě otočit, věděl, že dostane napušováno a usmrtil Reina na poslední možnou chvíli. Znovu tedy, jak jsem slíbil. Tady stačila jedna rána navíc, ale poté přišel i ten třetí hit na Nika. Cirk teď hitnul všechno, co hitnout měl. FaceCon znovu tedy v čistém meku v tuhle chvíli. A výborné hečko, které teď přichází. Víceméně už zajišťuje tohle kolo, protože s polovinou životu tady toho hráči FaZe moc nezmůžou. Navíc jak teď ještě zjišťuje, že se všichni hráči nachází na midu. Ale by pro Faglio měla být čistka, dva kily už tam pro něj jsou, přijde se i pro ten třetí, naprosto jednoduché. Pro amerického veterána Niko samozřejmě také okamžitě poslán k zemi, no a kdo jiný než Breeze by tohle celé měl ukončit. 15 kilů už pro Breeze a 7. bod pro NRG eSports. S dalším nákupem se ale vrátí hráči FaZe Clan. Vipo tam ale bude chybět, takže Guardian musí operovat s Kalachem v tomhle kole, ale nemyslím si, že to je něco, co by mělo vyloženě ohrozit. FaZe na úspěchu, je to Breeze, který chtěl jít agresivně, ale s Faglim to tady trochu přehání přes to, ale Ethan bere dobré trady pro NRG eSports a zase je to 2-3 ve prospěch amerického týmu. Kregen a Niko zůstávají jako poslední dva naživu a zatím ta agrese týmu NRG jednoznačně svědčí. Daří se jim zaskočit svého soupeře téměř v každém kole. V dobrém ofenglu tady právě stojí Ethan. Nicméně Kerrigan nedokázal využít situace, konec konců Ethan taky hodně nahitován. Bude to zase i hodně o Nikovi, jak se podaří jemu v tomhle kole prosadit. Bomba jednoznačně pod kontrolou hráčů NRG eSports. Kerrigan, který měl výbornou první mapu, teď začíná trochu stagnovat, teď se, aniž by to věděl, minul právě s Ethanem. Ten už ale pomalu, ale jistě začíná tak nějak tušit, že by se tady mohl někdo nacházet. A Kerrigan by chvíli mohl poslán k zemi a Ethan pro sebe bere třetí kill v tomhle kole. Niko zůstává jako poslední naživu. Jedna ve tři situace by s Ethanem měl udělat klidně rychlý a krátký proces. A víc se poradil s Cirkem. Výborná práce v podání Nika. Skutečně, pokud je na někoho spolec, co se individuální kvality týče, je to tenhle bosenský hráč. Teď má i potvrzené, odkud hraje Ethan. Ale Smoke navíc jednoznačně pomůže Nikovi, ale tady už přichází Debs, výborně to teď načasoval z té krátké a připíše ten poslední kill. Ještě jedno velká bitva na midu, která ještě ani pořádně nezačalo kolo, nebylo ani 20 sekund pryč a už pět hráčů bylo na zemi mrtvých. Je to ale právě Ethan, který zatím s Breezem táhnou svůj tým společně za úspěchem, což by pro NRG jednoznačně bylo, kdyby se jim podařilo tuhle tu sérii ještě vyhrát. FaZe Clan v tomhle kole budou volit nějaký ten force buy. Pokusí se hitnout Bčkový side, položit bombu, ideálně samozřejmě vyhrát kolo. Ale NRG v posledních kole vypadají velice silně v té defenzivě. To by mohlo být ještě hodně nepříjemné hečko, nakonec je to Breeze, který bere první kill a bere i kill číslo 2. Zatím tedy FaZe Clan neúspěšní se svým forcem a Breeze by se k němu mohl připsat třetí kill. Nakonec Kerrigan nechává nějakou třetinu životu, ale tady už je připravený Cirk a tohle jsou dva killy pro bulharského hráče. A je to jenom otázka času, než bude k zemi poslán Kerrigan, což se děje právě teď. 3 kily pro Cirka, 2 poté pro Breeze. No a nakonec tedy musí přijít i oddechový čas. FaZe Clan za celou první polovinu už využili 3 oddechové časy. Samozřejmě i coach týmu NRG, I'm a Pet, se teď
snaží zahledět do svého notýsku, aby poradil svým spoluhráčům, nebo spíše svým svěřencům tedy. Co a jak chci přichystat na Face Clan, kteří se znovu vrátí s plným nákupem, včetně AVPčka na Guardianovi. S tím tedy v posledních kolech Face Clan nejsou schopni držet krok se svým soupeřem, až jsem překvapený z toho, že to tady mohu říct, takže to je pravda. Protože jsem čekal spíše opak, že za tu T-side to Face Clan budou schopni pořádně nakopnout, ale jejich soupeři zatím drží hodně zkrátka. Stav tedy 9-5 a Energy usilují o dvojnásobné vedení po první polovině. Trochu změna oproti mapě Inferno, kde jsme obě dvě poloviny viděli za stavu 8-7. To mohl být skutečně jiný příběh. Rain a jeho klasický move, kdy se pokusí skočit do kina a znovu odchytávat své soupeře. Je to ale Depster, který otevírá právě Rain už tohle kole, některá kde zasáhne a to též platí Onikovi. Je to ale Guardian, který získal další kill, Depse. Nacházel na nezrovna šťastném místě, no, Fagli. Teď přebírá právě po Depsovi roli tohoto snajpera. Guardian na malou chvíli ještě bude oslepený, ale přesto má kontrolu nad kuchyní, kdo se tam zatím ale neodváží vydat. Guardian tady pro sebe bere další kill, ale to přesně jej nahnalo akorát do spáru Fagliho. No a Kerrigan s Olofmeistrem to teď nebudou mít zrovna lehké. Jeden flash, jeden molotov, není tam žádný smoke, kterým by si mohli do pomoci. Kerrigan tady bude muset přežít tento pík. Ale zároveň by mu také mohl na pomoc přijít právě Olofmeistr. Tohle by klidně měli oba dva hráči píknout. Zároveň nakonec přichází dobrý flash. A Fagli se hole nevytříská žádný další kill, navíc Olofmeistr se teď rozhodne ještě rád agresivně. Bomba bude položena za 2v3 situace, budeme sledovat tedy retake. No, je to Fagli, který vyhraje svůj duel proti Olofmeistrovi. Kerrigan ale zůstává ještě na všechno sám. 34 životů pro dánského hráče, který se schovává v tom smouku a výborné hečko a ještě lepší hlava od Breeze. Tohle bude 10. bod pro tým Energy Esports. No a první polovina tedy končí za 5bodového vedení amerického týmu Face Clan. Jsou v tuhle chvíli 6 bodů od vyřazení z ESL New York 2018. Hráči Energy Esports a Face Clanu jsou připraveni rozjet druhou polovinu na mapě Mirage. No, ale podívejte se na to. Tohle je prostě Nikova dominance na té CT side. On je tak strašně kvalitním hráčem s tím USPčkem. Okamžité tři fragy pro bosenskou hvězdu. No a Guardian to celé zakončí. No a právě Face si pro sebe získají druhé pistolové kolo. A já čekám, až nějaký tým konečně přestane chodit na Ačkový side v pistolových kolech proti Face, protože zatím to vždy dopadne úplně stejně. Přijde, nevím, zda tohle byl tým Flash nebo Flash ze strany týmu Face, ale byl naprosto výborný. No a Niko z něj vytěžil absolutní maximum. Forceby, který v tuhle chvíli přichází pro tým Energy Esports. A samozřejmě oni se pokusí okamžitě vzít to momentum zpátky na svoji stranu. V poločase jste si mohli všimnout statistiky, že tento hráč, a tedy Cirk, nazbíral 11 killů za první polovinu, ale to není to důležité. Důležité je, že všech 11 killů bylo s VIPem. Že hodně obdivuhodná statistika. Vypadá to, že hit na Bčkový site je více než připravený.
Tak ještě tuhle chvíli posílá smoke na krátkou, společně se s ním spoluhráči už to začínají čistit, ale vypadá to, že lepším. Mistrem proprem v tuhle chvíli je právě Kerrigan, minimálně jeden kill už tam na sebe má, uvidíme, jak mu pomůže Olofmeister, ten se tady zatím hodně trápí a fakt mezi tím dokázal zabít Kerrigana, jenže Cerk přichází s výbornou rotací dozad. Problém je v tom, že bomba stále není položena a už je tady připravený Niko, je tady Rain, je tady Garden, všichni tři mají M4, tři hráči od NRG Esports jsou téměř mrtví. No, tady jsou dva rychlé killy právě pro Rain, aby dostal Rinknu to na 11 životů. Ale už by mělo být velice jednoduché, nakonec ani Rain nebude poslán k zemi. FaceClan se dokázali ještě oklepat z nepříjemného puše. A jak říkám, tam přišla hodně rychlá rotace. Kdyby byla položená bomba už v té chvíli, tak je to také o něčem jiném, ale to se Energy nepovedlo. Oni to nestihli. By to vypadalo všechno dobře. Nakonec právě Energy Esports prohrávají druhé kolo v řadě. FaZe by se teď měli dostat na 8. bod. No a NRG to také zkusí midem a koukám, že ve všech pěti hráčích přichází run boost, ale Guardian, na toho žádné run boosty v tuhle chvíli rozhodně fungovat nebudou. Velice snadný kill pro něj. Takže se tam ještě do pomoci mu jeden z jeho spoluhráčů, nakonec to ale Guardian celé s ním čistí sám, až teď se přichází právě na tuhle party přidat i Olofmeister společně s Nikem, každý po jednom fragu. FaceClan si zajišťují poměrně jednoduše 8. bod. A teď uvidíme ten první plný nákup ze strany Energy Esports a uvidíme, co oni nám mohou nabídnout na té své T-side. Jejich defenziva byla solidní, jejich defenziva byla hodně kvalitní. Doufám, že nám ukáží něco ze svého repertoáru právě i v útoku. V konce přichází i oddechový čas, přece jenom Energy měli tak dobrou první polovinu, že nemuseli využít ani jeden timeout, což se nedá říct o FaZe, který mu zbývá jenom jeden. Hráči už byli opět spuštěni na servera, tak se můžeme podívat na průběh 19. kola. Energy Esports a FaceClan. Dva aktéři a dva zatím poražené týmy ve skupině B. My už samozřejmě vidíme, že s tímhle turnajem už se rozloučili z Ačkové skupiny. Trochu možná i překvapivě hráči týmu Fnatic, ale po té, co Gambit Esports vyhráli svůj duel proti Natus Vincere, tak právě pro Fnatic to asi nebyl nejjednodušší soupeř. Gigant z regionu CIS, vícemistr posledního majoru a druhý nejlepší tým světa, se kterým se museli poradit a to se jim nepovedlo. Tohle je úplně jiný zápas, zápas, ve kterém ale Olofmeister měl výbornou první mapu a na té druhé se to rozhodně říct se nedá. Zase hodně vlažný start ze strany švédského veterána, to jej teď stojí život. A dost možná to FaceClan bude stát i kolo, nebo tady je odchycený Rain. A Guardian na to zůstává sám proti čtyřem hráčům. Rychlý push na Bčkový site, tentokrát úspěšný pro Energy Esports. Ti se dostanou na 11. bod, ba co více. Přežívají ve čtyřech hráčích, což samozřejmě je hodně pozitivní zprávou. A vypadá to, že ještě Cerk by klidně mohl odchytit Guardiana, to se mu také podaří. A líbí se mi, že Energy tady nehrají s přehnaným respektem, ale naopak se nebojí zatlačit svého soupeře, ukázat jim, že rozhodně na tenhle zápas nepřišli hrát druhé housa, ale naopak, že si tenhle zápas přijeli vyhrát. A zatím k tomu mají opravdu hodně blízko upřímně. 1-0 vedení v sérii na mapy. 11-8 v tuhle chvíli vedení na kola na druhé mapě Miráž. Ale Guardian začíná 20. kolo výborně, otevírá se svým VIPem. To je ta klíčová zbraň, která by tady mohla být hodně důležitá právě pro defenzivu týmu. FaceClan Rain se ještě dokáže tradenout. Zafagli ho, takže zatím stále početní výhoda právě pro tým FaZe. Ale Ačkový site pomalu jistě bude dobitý, stále však netíká bomba, což je drobný problém právě pro Energy. Kompletně hořící konektor je velkým problémem právě pro Nika, který tam umře v těch dvou molotovech. Tohle je výborné od Energy. Dokázali navíc v tuhle chvíli položit bombu. A tady zastavu 3v3, budeme svědky retakeu, spousta utility, ale na využití právě u týmu FaZe. I přesto by to měly být ale
Hlavně Guardian, který se bude posílán do akce, a dvě vypadá retake site, to není zrovna optimální. Teď tady Ethan prováhá trochu svoji příležitost. A právě Wolfmeister už má na něj namířené. Tady přichází Kerrigan s výborným pushem skrze CT, ale okamžitý trade od Breeze. No a teď dvě vypa, a proti ním dva kalachy, uvidíme, co z toho nakonec bude úspěšnější. Wolfmeister se snaží nalézt svůj první oběť, ale bude to Breeze, který si připíše další kill. Guardian získává ještě jeden frak, ale myslím si, že je tady dost času. Je tady stejně Debs, který ukončí život slovenského snipera, byť Debs padá k zemi. Úplně to nevadí, protože Energy se teď dostávají na 12. bod, mají 4bodové vedení a hlavně dokázali teď zrestartovat svého soupeře. FaZe Clan nemají peníze na to, aby si dokoupili, tohle by měl být 13. bod. Neříkám, že bude, ale měl by být, protože samozřejmě je tady stále ta možnost steku jednoho ze dvou sajtů, je tady stále ta možnost, že se to FaZe Clan podaří nějakým způsobem obehrát. Hodně důležité kolo i pro Energy, aby jej dokázali odehrát čistě, aby nestratili zbytečně moc hráčů. Proti těm USPčkám tam nebyl jeden jediný investovaný dolar snad ze strany týmu FaZe. A samozřejmě, že dopředu teď půjdou ta dvě SMGčka, že dopředu půjde Depp společně s Faglim. Se budou snažit dostat na krátkou vzdálenost, aby dokázali dominovat právě svými samopaly. Pokus obou za trojku, nakonec nepřichází k žádnému využití, nebo nedochází k žádnému využití. Je to Ethan, který naopak otevírá v kole 21. Už se postaral právě o Reina. A tenhle boost vypadá sice vůbec špatně, ale nakonec Fugly rozbije velice jednoduše. Tohle je právě ta síla TMX desítky proti všem ekům a podobným nákupům. A my ještě Debs tady odchytává hráče na kolem sajtu. Je to Niko, který se jako jediný ještě schovává, nakonec ale trefuje tu hlavu na Debs, jenže jak říkám, je to pouze Mac desítka, kterou tady Niko pro sebe získává. To by klidně Energy mohli nechat být, oni samozřejmě ale jdou to kolo ukončit co nejrychleji, chtějí mít to momentum na své straně. Chtějí ukázat svému soupeři, že tady prostě je přijeli porazit. No a FaZe to teď budou mít ještě hodně složité. Na druhou stranu teď bych očekával, že dojde k využití poslední oddechové pauzy, nebo posledního oddechového času ze strany FaZe. Čeká je tady po dlouhé době další plný nákup a tohle je hodně zajímavé. Rain v úvodních duelech nebo v opening duelech na téhle mapě je 0-7. A správně tam bylo podotknuto, že pro entry fragera to není úplně nejlepší statistika. Uvidíme, co teď ale Niko, ten nechává projít hráče hodně rychle do toho konektoru a tady Cerk získává první kill právě na Nikovi Breeze, ale by měl být kontrolán právě zkrátka Guardian Wolfmeister, každý po jednom fragu. Tohle zase vypadá o něco lépe právě pro FaZe, ale Olof by tady mohl být poslán k zemi, jenže je to Cerk, který vypušoval smoke a to samozřejmě s VIPem nikdy nebývá dobrá zpráva, pokud na druhé straně stojí několik soupeřů a i přes opening v kole 22. To bude nakonec téměř clean and easy, ale pozor, stále je tady ještě přítomný Debs, který může hodně zatopit svým oponentům. Dobře, zjišťuje pozici na dvou hráčů. Molotov, který samozřejmě vyžene. Guardiana pryč, ale Debs nedokázal navázat killem, no a v tuhle chvíli už mu jde navíc do zato Lofmeistera. Tohle by měl být více než jednoduchý kill právě pro švédského hráče. No, nevím, jestli Lofmeister tady úplně chce jít pro ten nůž, spíše jde pro jasný kill, který přijde právě teď. 9. bod připsán pro FaZe Clan, hodně důležitý, pokud chtějí ještě pomýšlet na vítězství na druhé mapě, tak rozhodně teď nemohli pustit Energy do vedení 14-8. No a ještě jednou Lofmeistera jeho působení v tomhle kole. Po dlouhé době se opět chytá právě tento švédský hráč, poté ještě předvedl skvělou rotaci dozad. Tam Niko byl hodně dobře zatlačen, ale jak říkám, nedokázali toho Energy využít úplně naplno. A tentokrát to Energy zkusí full na Bčkový side, tady jsou ale FaZe Clan připraveni ve třech víceméně. Tohle je hodně dobré, uvidíme co na to Kerrigan, dobré Hčko, které tam posílá, nakonec nedělá tolik poškození a Kerrigan teď může být rád, že ještě žije. Navíc Fugly teď tady zatím není schopen nikoho usmrtit, ale Kerrigan nakonec vyhrává úvodní duel, to je hodně důležité. Ten kdyby umřel, tak celý Bčkový side vypadl s ním, tady ale Breeze získává jeden kill pro sebe, uvidíme co teď na to právě Kerrigan, ten padne jako další výborně hrající Breeze v tomhle kole, získává double kill, navíc Wolfmeister ještě bude upálen, Niko a Guardian zůstávají sami naživu. Tohle by už skutečně mohla být poprava pro tým FaZe Clan, tohle není klačnutelná situace a samozřejmě Niko a Guardian si to moc dobře uvědomují. Tohle bude jistě 14. bod pro Energy Esports.
A zatím... Tedy NRG směřují za naprosto famózním výsledkem a za jedním z největších vítězství, za jejich tedy novodobou historii, řekněme. Bohužel pro ně by tohle stále neznamenalo postup do semifinále, stále by se ještě museli poté potýkat s poraženým z druhého duelu téhle skupiny a z duelu vítězů mezi G2 Esports a týmem Liquid. I tak ale samozřejmě dostat z cesty Face Clan, obhájce titulu, samozřejmě určitě pomohlo. A NRG trochu teď paradoxně oni volají po oddechovém času. Ještě jednou ale Breeze a jeho fungování v minulém kole, tenhle hráč tady jednoznačně táhne své spoluhráče za úspěchem. Ještě dva oddechové časy mají k dispozici NRG, pokud by je potřebovali. A Face Clan jsou teď v podobné situaci, jako byly NRG na minulé mapě, kteří také ztráceli spoustu kol. Nakonec to dotáhli aspoň do toho prodloužení, které pak i dokázali vyhrát. Ale Face teď budou muset předvést daleko spanilejší comeback. A daleko nepříjemnější cestu. Pokud chtějí pomýšlet ještě vůbec na nějaký úspěch téhle sérii, který zatím se pro ně rozhodně nedostavuje. A bude to Niko, který společně s Wolfmeisterem půjde hodně agresivně, tady hned několik hráčů zaflashovaných, ale přesto výhodné trady opět pro Energy Esports, jak Breeze, tak Serk. Každý po jednom fragu, Guardian tady zůstává sám, sice posílá Serka k zemi, ale všechno to stojí a padá opět na Kerrigan'ovi na tom Bčkovém sajtu, podívejte se, jakou pozici už tady má právě Fugly. Pokud by Kerrigan umřel, tak tohle kolo Energy mají víceméně zajištěné. Kerrigan v tuhle chvíli nic nevidí, ale Falgy si stále jeho pozici nečekal, to by mohlo stát život. A Kerrigan tady získává kill pro sebe a teď už dostává napušováno. Není tam moc životu na Breezovi, ale tak získává ten kill pro sebe. Reyna Guardian, poslední dva přeživší. A podívejte se, jak těžké to teď musí být pro norsko-slovenský tandem. Guardian samozřejmě s AWPčkem, to je ta důležitá zbraň a právě Guardian vymazaný tady, ale připravený Reyna, pozor na to, ten by teď měl být poslán k zemi a nakonec tam si ještě Breeze hraje nahoněno, ale je to Reyn, který získává další kill, má připravený pro sebe defusky, tohle je hodně důležitá situace, kterou by Reyn klidně pro sebe mohl vyhrát, nakonec Ethan ještě právě čekuje bombu, zjišťuje, že na ní Reyn není a ten se teď dostává do velice dobré pozice a nakonec by klidně tenhle ten duel mohl vyhrát, ale skáče na to auto a tohle je hodně nepříjemné pro oba dva hráče a ten čas začíná utíkat a je to Ethan, který vyhrává tenhle duel na NRG Esports. 6 možností, jak poslat Face zpátky domů do Evropy. Nákup, který není rozhodně dobrý, ale Face Clan, jestli jsou v něčem dobří, tak je to ve využívání právě Force Buyů a podobných srand. Dva Deagly, Scout, MP5, ČZ, tohle je to, s čím Face Clan teď jdou proti plnému nákupu, kde samozřejmě nechybí Vipona Cerkovi. Je to navíc Reyn, který hraje se scoutem, hodně atypická pozice pro něj. Dost možná to byla ale věc spawnu, uvidíme. Reyn je asi tím nejméně kvalifikovaným hráčem pro hraní se sniper riflem, co se týče týmu Face, ale rozhodně to není hráč, který by to nezvládal. Tohle kole to bude muset ale hodně prokázat. Nejkostlej na krátkou vzdálenost, přímo pod palácem se svým Deaglem. A tady se snažil vypušovat Olofmeistra, ale Fugly znovu. Jednoznačně úspěšnější v tomhle duelu a podívejte se, NRG Esports se teď budou grupovat spolu. Je to Reyn, který hraje právě s Fuglym se střelku na midu. Musel byla trefit hlavu, aby vyhrál. A zatím to vypadá hodně dobře právě pro NRG. Ještě minuta do konce, minuta, která by mohla být pro Face Clan klidně tou poslední. Obrana je hodně nepříjemně rozptýlená. Znovu je to víceméně Kerrigan jako jediný na tom Bčkovém sajtu. NRG Esports teď hledají možnost, jak se dostat do další početní výhody. Vidíme, co teď na to Fugly, ten se potkává s Reynem a vyhrává po dlouhé době konečně tedy svůj duel na midu. 5v3 situace a Niko společně s Guardianem teď ví, že musí udělat nějaký proaktivní play, že teď musí se starat o své soupeře, oni teď budou v nepříjemné 2v5 situaci. Sražení na Tomáčkovém sajtu a Guardian okamžitě dostává nahitováno na 19 životů, navíc Niko usmrcený, Guardian posílá pěknou hlavu, ale nemyslím si, že tohle bude stačit, Kerrigan už tuhle chvíli zůstává sám, 17 sekund do konce kola, bomba je položená a já myslím, že máme konec, dámy a pánové, neočekávané se stává skutečností a Face Clan neobhájí
své vítězství na ESL One New Yorku. Guardian si nepřipíše zlatý hat-trick. Budou to domácí Energy Esports, kteří tak zajišťují domácím fanouškům účast minimálně jednoho amerického týmu v semifinále ESL One na domácím turnaji. FaZe Clan, těžko říci, co jim chybělo na téhle mapě, ale upřímně naprosto výborný výkon, především v podání Breeze. Tenhle hráč, jestli si nezaslouží ocenění MVP za tuhle sérii, pak nevím za co jiného, ale nebylo to jenom o něm. Celkově Energy Esports se prostě nebáli svého soupeře. Na mapě Inferno museli dotáhnout ze příjemného stavu 12-15, vyhráli nepříjemné prodloužení, ale co předvedli na té mapě Mirage, to byla naprostá paráda. A to, jak nedávali zbytečně přehnaný respekt svému soupeři, si myslím, že je něco, z čeho by se ostatní týmy měly poučit, neboť spousta týmů na tom ztroskotala. Včera například G2 Esports, kteří samozřejmě celou sérii vyhráli, prohráli 5-16 na mapě Mirage proti týmu FaZe, ale vypadá to, že Energy se skvěle připravili na svého soupeře a moc dobře věděli, jak mají proti FaZe Clan hrát. Je to tedy další tým na F, který tedy dostává vyřazeno hned při první možnosti po týmu Fnatic i tedy FaZe Clan. Další evropský zástupce je vyřazen z ESL One na New Yorku. No a nás teď čeká další zápas, zápas, který tedy nebude eliminační, ale naopak zápas vítězů, a tam už se bude hrát o postup do semifinále. V dalším zápase budeme zase sledovat zástupce československé komunity, tentokrát Tomáše Oskar Šťastného v barvách Mousesports, no a ti vyzvou Gambit Esports. Na závěr tohoto vstupu bych se jenom dovolil pozvat vás na náš instagramový profil hitpoint.cz, kde pravidelně sdílíme storíčka a samozřejmě pohledy do zákulisí. Dáme si teď krátkou pauzu, za malou chvíli duel vítězů ve skupině A Mousesports a proti nim Gambit Esports.